Dneska budu hrát hru Super Mario Bros. Na NES. Tak jsem zvědavý, co je na té hře tak strašně geniálního. A doufám, že na to přijdu. Takže jdu na to. Žádný nastavení tady není. Můžu hrát akorát pro dva, ale to je na střídačku. Takže já jdu pro jednoho. No, a jsem tady. Takže konečně tohle vypadá, že je normální verze. Protože já jsem před časem hrál nějakou kopii divnou. A ta byla strašná. Takže tohle by se mělo hrát normálně. Takže když já si mám upgrade, tak vyrostu. A můžu rozbít hlavou tady ty kostky. To ovládání je takový, a nevím teda, takový zabržděný. Nevím, jestli takový rozjížděcí hrozně. Nevím, jestli bylo i když jsem byl malý, a to se za chvíli dozvíme. Jak to počkat tam. Jsem se tady nemohl kochat ani krajinou. Hned po mně šli. Tohle je další bonus. To je co? Mám střelbu, paráda. Takže s tím by to mělo být už mnohem jednodušší. Ne, že by to doteď bylo těžký teda. Tohle je problém toho rozjíždění. Ne, tam nic nebylo. Tady je, já jsem se nějak rozjel. Když jdu a střílím, tak se rozjíždím. Aha, jsem nevěděl. Cože, to je stejný power-up? Tady už další power-upy nejsou. Jsem čekal, že jich bude několik. Ještě si to tady pro sranu králíkům rozbiju, tam už se nedostanu. No tak tady bude konec? Ne. Tady bude konec? Ne. Počkat, tady by mohla být tajná chodba. Relax. Nic. A tohle bude určitě bonus, ale se kytka. Taky nic. No nic mi tady nevychází. Jsem viděl, že někde... Ne, sakra. Někde někdo vlez do nějaký trubky. Teď vlezu do trubky, ale tohle to jsem myslel ze zhora. Teďka budu v podzemí teda. Takže když já jdu, počkat, to musím naučit ovládat. Jdu, tak normálně se rozejdu a běžím. Ale když ještě mačkám, anebo když držím, tak taky. No jo, zase kytka, tady už další power-upy nejsou. Sakra, mi to zalezlo. Penízku. Předpokládám, že až nazbírám 100, tak mám život. Na sakra, jsem rozbil blbě. Počkat, času mám dost, ale ubíhá docela rychle, tak nevím, jestli mám spěchat nebo to tady vyžírat. Teď bych mohl jít nahoru asi někudy, tudy asi ne, ale někudy by to šlo. Určitě. Tudy by to nešlo. No, nic. A někudy to zaručeně jde, protože tam má být tajná chodba. No, to nedoskočím. Masakra. No, to jsem minul teďka. Žrací kytky. Vylezou nebo lezou jenom jednou? Jo, oni nelezou, když jsem blízko. Takže ona teď nepoleze. Takže mě nezabije. No, to je hodný teda. Jsem nečekal. A už jsem to někde viděl, jestli v té kopii. Tak, tohle je zrádná plošinka, která jede dolů. Jsou mnohem nebezpečnější než ty, co jedou nahoru. No, já vůbec nevím. Aha, tady bych mohl skočit nahoru a mně se to nepovede. Dobře. Tam byl určitě ten bonus. Když, no, to zkusím příště, když půjdu horem. Za mnou vyjela kytka, aha, jsem se měl rozeběhnout, počkat, zkusím. Držím, no, tak teď mi to nepomohlo, ale kdybych udělal předtím, tak bych skočil dál. Vejš, a měl bych víc bodů. Akorát, že nevím, jestli mi ty body k něčemu jsou, asi ne. Ne, tři životy mám, jsem ještě neumřel. No jo, jenže tady to je právě taková hra, kde když umřu, tak pak už je to mnohem těžší. Teďka mám střílení.
takže je to v pohodě. Ale když umřu a mít ho nebudu, tak to už tak v pohodě nebude. Takže musím dát bacha, abych tady nějak úplně trapně neumřel. Proč já o tom mluvím vůbec? Teď vím, že se mi to plní hned, jak cokoliv řeknu. Mám něco vidět prcek, ale ten je lepší. Tenhle ten malý je lepší. Zdá, že se i líp jako ovládá, ale to nevím teda, jestli se mi zdá jenom. A on se mi možná ovládá jenom díky tomu, že je menší, takže on se všude vejde. A nemusí se teda tak přesněji trefovat. No, tak teď už jsem velký, no, teď už je to horší. To nebylo dobrý, to nebylo. Aha, já jsem nechci. Moment, žiju. Dobrý, jenom jsem se zmenšil. Rozsynchronizovaný plošiny. To zvládnu. Málem jsem to nezvlád. Ne, já jsem... To jestli nespadla dolů. Já potřebuji vyzkoušet, jestli i s tímhle malým se můžu rozebíhat. Asi jo, bych řekl, ale... Počkat. No jo. Já to vůbec nepoužívám a teď se mi to málem stalo osudným. Takže držím běhání. To už bude exit, já to vím. Teda nevím, ale tuším to. Já se tady radši rozběhnu a skočím. To byl post. Ale není. 2000, dobrý. Tak tady jsem v životě nikdy nebyl. Teď to hraju úplně poprvý. Maximálně jsem to vždycky zkusil. A sakra. Podzemíčko. Co je tohle? Jsem nějaká vyžraná kostka, už tady někdo přede mnou byl. Já se bojím. Můžu vyskočit nahoru? Možná jo. Tady mi dojde čas. Takhle. Ne, tady mi čas nedojde. Tady mi dojdou životy. A kdybych to proběh, tak jsem už dávno pryč, co tam dělám zase. Ježiši Maria. Já vždycky vyberu tu nejsložitější taktiku. Normálně přeskočím. Úplně v klidu, nic mě nemůže ohrozit. To nějak zhušťuje tady. Ne, tenhle není. Počkat, já to bych měl ještě pořád stihnout v pohodě. Přeskočit ještě se takhle jako rozeběhnu. Tohle už začíná být horší. Sakra. No, jsem nebyl rozeběhnutý, tady musím asi běhat. Cože? Ne. Zrovna mi to tak nešlo, no, ale... Znova. Cítím potenciál dostat se dál. Počkat, ty seš... Zloduch. Tady ty tečky na tom kopci mě tam rozčilujou. Co to je? Taká nora. Ne, houba. Peníze sbírat zbytečně nebudu, protože stejně neušetřím 100. Tady to bych mohl zkusit prosedět. Já když skočím, tak potom už se nerozeběhnu. Já se musím rozeběhnout na zemi. Takový reální věci. Ne, já se furt chci rozebíhávat skákáním, to není dobrý. Nad pryč, tady nebudu. Ježiš, co to dělám? Tak. No tohle jsem měl, vzít si tady ten power up a pak už je to úplně jednoduchý. No. Nebude někde exit. Tady se rozeběhnu. Teď nevím, jestli bych se měl rozeběhnout už tady. Počkat, střílením se rozeběhnu. Aha, on tady není konec. Tak to jsem se nemusel rozebíhat. Tady bude. Asi nemám rozebíhat tady z místa. Akor ještě se netrefit, jo, neodskočit. No, 800 je furt lepší než 400. Běžet celý level a pak tady jenom skočit úplně nahoru. Si myslím. Takže tak. No počkej, teď jsem v podzemí. Jsem, ale v takovémhle divným. No to už nepotřebuji za litr, no to akorát zdržuje. Jaký peníze? Jo, tady zkusím jít horem.
Já tady zase vyžírám peníze zbytečně. Tohle si asi budu furt plíst, to rozjíždění. Asi furt si rozjíždět jiným tlačítkem, než se rozjíždí. Teď jsem ale neskočil. Se plošiny jezdící dolů, to nemám rád. Plošiny jezdící nahoru, ale kousek dál. Tady musím nahoru. Ale já jsem se chtěl dostat tam normálně, poctivě. Bych věděl, co tam je, teďka přeskočím asi 150 levelů. A tady je tajná chodba. A nějaký tři porty. Tak já jdu do toho prvního, uvidíme do dvojky. Svět 2.1. Vůbec nedával pozor, kam jsem se minule dostal. Asi furt do prvního světa. No a teď nevím, co bylo na konci toho světa, jestli tam byl nějaký boss. Já to všechno zjistím. No ono zase nevylejzá. Čekám, že je to zlý a ono je to vlastně hodný. Já tady nemusím. Ale život by tady mohl být nějaký vybouratelný. A to tady asi taky nebude nikde. No tamhle akorát tenhle... A mají bonus, který mi za prvý uteče a za druhý dává jenom litr. Mám 27 mincí. Furt to nemá smysl, si myslím. Ježišmarja. To byl těsný. Ne! Jej! Sakra. Tak teď už to smysl má. Mě sežrala kytka? To je možný. Spáchal sebevraždu. Želvák. Co je tohle? Okřídlená želva. Radši pryč. To není dobrý. Ježíš. No tohle. On má tři šance, jak mě zabít. Nejdřív lítá, tím mě zabije. Když ho sklepnu, tak mě zabije. A když na něj stoupnu, tak ještě tam lítá po zemi, zakuklený, se zataženou hlavou a tím mě taky zabije, čímž mě teda zabil, no. Tak to jsem nečekal, takovou zradu. Zase úplně na tom samém místě, tady jsem ztratil ten první život, jo. Já to znám, já to tady poznávám. Jak to, že tady nemám životy, abych se bál, že mám poslední, což určitě mám. Jen mi to neskočilo. To skákání je takový gumový nějaký. No, to jsem se dostal. To jsem přeskočil ty levely a to mě vyhodilo z rytmu. Takže musím normálně bez teleportu. Potom zkusím ještě ty dva, ale teďka poctivě se dostanu co nejdál. Takže, aha, tady nic není. Tak nic není, sakra, kde to je? Vlastně v tom posledním, no... To je normální. Potřebuju střílení. Já je tam nechám. Nic nechci. Chci jenom přežít. Aha, on je to zabíjí ze spoda. Tak. A teďka mám už všechno. A teďka už je to jenom dohrát. Já chci k těm ohnům. To bylo zajímavé. To byl připravený pokračovat, jenže najednou game over. Tady bude exit. Počkej, zkusím se takhle rozeběhnout. Hezky, za 5 litrů. Tisíc bodů. Tři životy. Čas mi ještě nedošel, takže asi to nebude úplně tak strašně zlý s tím časem tady. Tak teďka tady to v klidu. Říkám v klidu, nerozebíhat se.
No, zabijem, že ono se to rozeběhne, když se střílím a nechci se rozebíhat. Takže na to musím dávat furt bacha. Tak, hodný kytky. To bych potřeboval zabít. Tak. No a tady už bude konec. Teď se rozeběhnu, přeskočím, nejdu nahoru. Vím, že tam mám ještě neprozkoumaný dva ty teleporty. Ale to až pak. Tady bude exit. 5000. To je nejvíc. Ty vado, 40 000. Kde to beru? Nebo to je normální? Jsem myslel, že jsem měl předtím 40 000, jsem byl nejdál. Ale to jsem jenom myslel. Takže teďka opatrně. Polezou sebevrazy, tohle není sebevrach. Jak se pozná sebevrach? Tohle jsou sebevrazy, to jo. Želvy teda nejsou. Tady už to vybourávat nebudu. Stejně musím dolů. Tak. Pohodě. Tady je plošinka. Tady jsou hodný ty plošiny. Jsem na to klidně mohl skočit, protože ono to hodně dlouho brzdí. Aj, jo, to není sebevrach, ale nevěřím mu. Ale můžu mu věřit, jak to koukám. Radši půjdu horem. No jo, přešel jsem ho. Tohle vypadá na exit. Asi 5000. Svět 1-3. 1-4. Tady je to hezký podzemí teď. Tak. Aha. Tady jsem zařval. Tady mám asi běhat, mi to tak trošku přijde. No, tady to zatím jde, bez běhání. Tohle už bude horší. Se tady radši rozeběhne. Tak. Tohle bude ještě horší. Čekajte, jeden dolů, druhý nahoru. Jeden dolů, druhý nahoru. Vypadá to, že jsou pořád stejně. Nebo trošku se rozlejzají, což by bylo blbý. Nemůžu to tady... co to je? Stolec, zkoušet, to bude nějaký boss? Co to je? Hele, jsem v bezpečí za zdí. Tady jsem v životě to ani neviděl tady. Ne. Velká želva. Ne, do prčíc. Já jsem mohl utíct normálně takhle pryč, jo. A proč já tam byl? Jestli vůbec šel zabít. Když mu to teďka urvalo podlahu pod nohama. Princezna je v jiným hradu. No, a tady jsem byl předtím portnutý. Aha, takže to už víme. Když se portnu potom ještě do dalšího světa. A sakra. Je nahoře asi nic nebude, bude to dole, protože tam je to víc nebezpečný, to už známe. A sakra. Já tam radši nejdu. Ale mohlo tam být střílení, jo. Co je tohleto? Jo takhle, ona skáče každá kostička asi. Ale jsem malý, takže to nevybourám. Já myslím, že to tam už nevyskočím. Tak teď jsem jim to. Jak to, že jdou zpátky? Zrovna jsem se jim chtěl smát, že jsem jim posunul obraz, takže vlastně zmizeli. Jinak by
se odrazili a šli zpátky. A oni šli zpátky stejně. To nějak neplatilo. Asi se mu posunul lávo. Já potřebuji upgrade. Sice jsem se sám sobě víc líbím takhle, když jsem malej. Ale já potřebuji střílení. To není dobrý tohleto. Sakra. Tohle je ještě blbší. Čas snad dobrý. A ne, tohle to ne. Pryč, nechám bejt radši. Ježišmarja. Au, kdybych neskákal, jenom běžel, tak by to přežilo. Bez střílení, to je blbé. No i se střílením asi tady už. Ale zase to nevypadá jako úplně nereálně. Zbytečně se bojím zase. Budu horem tady. Tady jsem skočil do ty kytky. To už budu vědět. Navždy. Jak to, že spáchal sebevraždu? Zelená želva páchá sebevraždy. Taká novinka tohleto. Tyhle zabit. Já věděl, že je nemám zabíjet. Poslední život. Zaleze, tohle tam nechám. Je tam sice sám, to je takový jako hodnější, že ho nemůže druhý mu pomoct. Tahle spáchá se vyvraždí. Je to možný? Nebude lítat. Lítat to skákat. Počkat, teď jsem se mohl podívat, jestli i tahle spáchá se vyvraždí. No jo, že by opravdu jenom ty červený nepáchaly. Ale tady na tohle bych si chtěl vybourat. Jděte pryč. Tohle druhého bych mohl takhle tak. Ne, on tam nic nebylo. To už nevyleze. Zelená. Sebevražetkyně. Má tam díru někde? Nemá, ale co to je? Skákadlo. No tak... Co s tím? Vyskoč nahoru, ne? Sakra. Sakra. Když se takhle rozeběhnu. A tam neumím vyskočit. A nevím, jak jsem to udělal. Hezky, jsem skočil úplně nad to, ono mi to nedovolilo. To mělo být za 10 000 aspoň. Wow, 80 000 skoro. Můj světový osobní rekord. Se musím potom podívat, kolik je na Rotax máme na prvním místě. Ježíš, co to je? Voda? To jsem nečekal. Teď nic nedělám. No, můžu taky běhat. Já jenom plavu. Ježíš. Mám nekonečnou vzduchu, doufám. Plaváním plavu nahoru. A já chodím do stran. Počkat, protože je tohle nějaký zlý. No, ono to po mně jde ze spoda nahoru. Rychle, ale dolů to jde pomalu. No, takže já ho odlákám nahoru. Ten je pod plavu a proti tomu nemá obranu. Tady můžu spadnout asi do díry, tam radši padat nebudu. Co to je za podvodní ptáky? Koukají dost vyděšeně, abych teda taky koukal být pták pod vodou. Ještě kousek tak, no ještě by to chtělo ptáku vypadní. Já jsem chtěl jenom kousek. Ne, on už je konec. To je zajímavý, že tam je úplně něco jiného. Jsem čekal pořád plošinovku. Počkat, já se ještě musím podívat. Nutně jde to pauznout. Jde. Kolik je tady na prvním místě? A sakra. 650 tisíc. Takže já bych byl na předposledním. To jsem toho moc nenahrál. Zmizní menu, tak... Takže teďka nahrát 660 tisíc. To už bude horší trošku. A kolik to má asi světů? Většinou to bývá tak 6 až 8. Nevím teda, jako je to možný. Takže teď je otázka, jestli si mám... Asi jo, vemu si ten teleport. Jsem byl ve druhém světě, takže si vemu do druhého světa. Jasně.
tam nechodil zbytečně furt dokola. I když to je docela zábavný, ale chci se ještě kouknout dál, takhle. A zkusit tu vodu, jestli projedu. Já už se střílím, tak co se jich tady bojím. Tady se rozjedu. 2000, no to je takový kousíček. On za ohňostroj tam je. Jsem se ani nevšiml předtím. Tak, tady nevím, proč je tato animace, proč rovnou nejsem dole, akorát to zdržuje, když já potřebuju hrát. Tady to z toho nic nechci. Bych to musel umět perfektně, aby mi to k něčemu bylo, že bych věděl, že neumřu, což teda nevím. Bude ještě jeden, tak to ne. To je vždycky nebezpečí, že bych se mohl praštit do hlavy a zahučet dolů. Teď se opak pořád bojím, že ta klitka vyleze. No to není zákeřný, ku podivu. Tady už je konec. Ježiš, jo, já jsem tam chtěl vlastně. Jsem došel úplně náhodou. Takže do druhého světa, tam až do čtvrtého. Já chci sem. Tak. Jo, a tady chci do vody. Tam musím přežít nejdřív tohle. Jelikož, když tady nebudu dělat blbosti, tak budu mít tuhle tu zbraň a s tou je to lehčí. Ještě by mě zajímalo tady někde otestovat tu červenou želvu, jestli opravdu ona neskáče, jestli to má vůbec vliv, ta barva. Nechci si dělat blbosti. Zbytečně tady beru něco, co vůbec nepotřebuju, když už to dávno mám. Oni tam pak výjíždějí nepřátelé, který mě chtějí zabít. A teď půjdu horem, to jsem si moc nepomohl. To nebylo dobrý, už jsem se viděl po smrti. Se rozeběhnout, tak. Co to dělám? Pane bože. Žiju. Zapomeneme na to. Tady je to místo. Jsem si udělal krátký proces. Stejně by se zabila, tak aby se netrápila. Ne. To rozjíždění mi v tom dělá bordel. Já chci vystřelit, jenže on se tam zároveň i rozeběhne. No pak už jsem někde, kde jsem nechtěl být. Když držím nahoru, tak nic. Když držím... Já nevím, jak je... Já nevím, co s tím dá. Ježišmarja. Šipku nahoru jsem si držel, ale to nechce normálně fungovat. Co s tím? Aha, mám vyskočit, když je to nahoře. Šipka s tím nemá nic společného. Asi ne? Já se nerozeběh za stovku takhle trpně, ale body jsou na nic. Takže teď budu ve vodě, doufám. Ohňostroj jsem neměl. To nemám vždycky. Jenom když jsem dobrý, anebo jenom tam. Tak jo, takže teď jsem ve vodě. A já jsem velký. Aha, tady to mám konce překážka, to ani nevím. Takže já nemůžu ovládat to padání. Můžu zabít tohohle hňupa? Asi ne. Nebo jo? Jsem ještě nikdy netrefil. Za mnou pojď, ne. Sem, tak. Ježíš, on je tady další. Budu radši pořád střílet. Já jsem ještě nic netrefil. Takže ani nevím, jestli je můžu zabít. Tady ten pták. Já můžu. No ale spíš by mě zajímaly ty. Tady ty. Taky. Tak je to dobrý. Když nevím, jestli to moc k něčemu. Já jdu moc rychle dopředu. Teď chci rychle dopředu. Už ne. No takhle mi to stačí. Takže mohli když tak otočit tady zpátky.
Ježiš, to není dost tak jednoduchý. Tohle, co to je? Co čas? Čas vypadá dobrý. Chodíš skrze, no tak to teda nemůžu prominout. Takový zásadní podvod. Já to radši obejdu. Počkej, tohle, ten dole tam něco vymýšlí. A jak už to nevymyslí? Aha, východ. To je pořád stejný svět, já potřebuji ohňostroj. Tady bude exit. 5000. A ohňostroj nikde? No jak to? Tak tady jsem ještě nebyl. Ježiši, co to je? Pryč! Jak se tomuhle mám vyhnout? Co to je? Ježiš, Maria. Ne, takhle trapně. Co to má znamenat, tohleto? Útok ze spora. Průcinál, tamhle ten otazník jsem chtěl, tam by mohlo být možná upgrade, který teda nepotřebuju, ale aspoň mi to dá další život, když do mě pak někdo klofne, tak mě to nezabije. No, pořád mi to přijde nějaký divný tohle. No, byl tam, no. Ne. Já jsem se nedostal do dalšího světa. No tak tohle už není jednoduchý nebo pohodový. Ale to dám. Dá se, že když jsem takhle běžel rychle, tak mě nic nezabíjelo. Jenom já sám sebe. To bych mohl vypilovat. Tady si mám ještě střílení. Tak to proběhnu teleportem do vody. Jenže já předpokládám, že tady teďka někde umřu. Protože si tady běžím tak úplně sebejistě. A to nedopadá dobře. Nechci to vybírat, k čemu? To nás zdržuje. Tak. A teďka tady bude teprve exit. Musím teda rozeběhnout odsaď tak, takhle, no to jsem skočil moc brzo, ale to podle mě asi ani nejde, to musíme jít rozeběhli už předtím. A ne to zkoušet tady z místa. No tak teďka mám ohňostroj. Tak ten je asi opravdu jenom tady na začátku. Dál už šetřej. Ne, dobrý. Měl bych ty peníze přece jenom brát. Jsem se do toho chtěl trefit hlavou a mi to nevyšlo. Kdy já umřu? To se neví, ale počkat, tady bych mohl jít horem, nemohl. Kdyby to možná šlo, abych nemusel tady to procházet. Hele, já jsem ho sestřelil. To jsem nevěděl, že jde. Mě to tak vyděsilo, až jsem se musel zabít. Jsem to zkoušel, ne? Nebo jsem to zkoušel u té trapné napodobeniny. No a teďka mě to tady kazí tu ten originál. Kde to zabít nešlo. Sakra, já musím nahoru. Ne. Tak. Jsem poctivě. Poctivě to přeskočím. No jo, že stříleníčko nemám. Tak.
která jsem si nerozeběh. Budu radši horem, ale tady bude určitě power up dole někde. Ne, tady všichni chodějí. Nebude nic, to je jasný, tam dole to stráží ta želva. Dobrý. Tohle mi ještě moc nepomůže. Fakt lepší než nic, tady nebude asi taky nic. Tady taky nebude nic. Tohle asi zkusím přeskočit takhle na dálku. Ajajajaj. Krásně jsem ho netrefil, abych ho nezranil. Já jsem takový míru milovnej a já tady nezabijím. Úmyslně samozřejmě. Bych potřeboval, aby se to rozebíhalo i ve vzduchu. To se nedá tohleto. Bez střílení, já chci střílení. Tady nic není, že jo? To zase budu chtít a nic tady nebude, no. To je přesně ono, to taky znám už. Akorát jsem si nevěřil. Sakra. Ta kostka, není tady ještě jedna. A nebo na ní. Taký život. Tam bych já třeba dal život. Proč ho tam nedali oni? Tak. 5000 a žádný ohňostroj zase, že jo? No. Příště mi už nedají ani tu vlajku. 2-2, takže teď jsem pod vodou. To jsem ale přežil nějak úplně nejistě. Jo, ale to jsem měl navíc ještě zastřílení a teď ho nemám, takže teďka už to vůbec nepřežil. No jo, to teda nevím, co tady budu dělat bez toho střílení. To jsem asi neudělal nejlíp. Au. Teď začnou ptáci. A kdyby chodili jenom ptáci, tak to bude v pohodě. Tyhle ty... Jak se to jmenuje? Jaj. Medúzy. Nech to mě. Je, tady nějaká těžká voda. Jak to, že teďka... Jo, tam mě to nasávalo do té díry. Proto. Jsem padal tak rychle. Tady taky mě to bude... No jo, tady mě taky nasává. Aha. Sakra, to jsou... Je, on mě to nasává i takhle. Do strany. To jsou věci, co se tady ještě nedozvím. Tady si plavu v klídečku. Hele, on už je konec. Mně to připadalo předtím nějaký těžší. Asi konec. Tak, a 5 litrů. No, aspoň vlajku. Tři životy. Nestratil jsem tam nějaký život. Nebudu nad tím teďka přemýšlet, protože teďka to tady nebezpečný. Běžím. Neměl bych zpomalit náhodou. Možná. Pták v protisměru. Proč jsem skákal? Měl jsem tam čekat. Tohle bude horší, no. Ale předpokládám, že je to úplně jednoduchý. Já jdu ne od začátku. To mi nikdo neřek. Tak co? Oni nejdou. Až tam vlezu, tak jdou po mně teprve. Jdu. Proboha, dejte mi exit už. Co to je? Teď jsem rozeběhnutý, sakra. Ještě život. Ne. Sakra. Kolikrát je? 2-3. Pak by byl ten bosácký. Tam by zas někdo byl, toho musím vidět. A pak už bych se mohl portnout do dalšího světa. Tam by nebyl třeba tady ten spodní ptákov. Počkám, nahoře to není. To bude tady. To jsem nám nedoskočil zase.
Tak. Já už mám vlastně všechno, já už nic nepotřebuju. Ale tohle to teda takhle sebrat. Ale jo. Taky to jde. Na rozdíl od té špatné kopie, co jsem hrál předtím, tam to nešlo. Tohle bych tam v životě neudělal. Takový obskok. To je absolutně nemožný. Tak. Jo, se dostanu akorát vajku. Že bych to dostal třeba ten ohňostroj za hodně času nebo něco takového. Mohl bych počkat v prvním levelu a dolíst tam pozdě. A to je blbost asi. Takže mám jednu minci, já jsem vůbec žádnou nesebral. Taky mohl zkusit jich sebrat 100, ale to se nemůže. Jako může se mi to podařit, no. Jako kdybych chtěl sbírat mince, tak by bylo asi lepší nechodit do toho teleportu. Abych si je mohl nabrat cestou. Zase se mi to tady rozeběhne a teďka je zkusím zabít. Že oni už nevylezou. Vylez. Jsem u konce, takže červená želva. Ta je prostě chytřejší. Ta nepadá. No to není sebevrah. Já jsem byl málem sebevrah. Dá trošku pozor a mělo by to být v pohodě. V té vodě, ku podivu, když jsem byl menší, tak to bylo lepší, se mi zdálo. Počkat, takže tohle by mělo taky jít zabít, tak? Sakra, se mi to nějak zpomaluje. Není tady kytka. Tomu nevěřím. Nebo jsem ji zabil na dálku. Nebylo to náhodou to místo, kde jsem vždycky umíral. Tu je jednou. Možná jo. No, jak se mi to seká? Nebo se mi to jenom zdá? Se mi to seká tady a ve hře vůbec. No, tady je to místo teprve. No jo. To je ta kytka. Sakra. Bude, jenže to hned sejmu, to je ta zlá lítací želva, ale když mám střílení, tak je to úplně v pohodě. Asi ani neškrtne. No, tady si vesele skočím nahoru. Říkám veselé, sakra. Tak. Se rozeběhnu. A je to za pět. Tak, no a teďka do vody a já jsem velký. Sice mám střílení, že on střílí tak blbě dolů, že nic netrefím. A hlavně jsem dvakrát tak větší, takže se blbějš vyhýbám. Ten se jímal. No počkat, co to tady dělám? Já jdu nějak moc rychle. Trošku zpomalit potřebuji. Plavat, ale zpomalit. Tak. On sám ještě brzdí, nebo co? Jsem sejmul. No, teď už to jede samo. Teď mi to bude nasávat. Já nejdu. Já jsem teď zase klik sakradí. Tak mě tady ohrožuje ten nejpomalejší. Je, já jsem zapomněl, že chodí přes zdi. Ježiši Maria. Řešilo. Tohle se ale asi nevyřeší.
sama. Musím vyřešit já. Tak jsem to vyřešil. Pryč, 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 pryč. No, už jsem ve své velikosti, takže už je to dobrý. Snad. By to neměl být zas takový problém. I když nemám to střílení. Tady to nenase, tady to přelezu, to bych asi jako velký nepřelez. No, jsem tady. No, ale teď bych to asi potřeboval. Ne, jsem se zamyslel. Takhle to dopadlo, no, ta 800. Tak ohňostroj útěchy aspoň. Prd. No, tak tohle bude horší, teda tady už nemám žádný pokus, tady musím svištět. Předpokládám, že je to tady úplně jednoduchý, že se to dá krásně načasovat. Nemůže mě tady nic ohrozit, ale již to nevím. Jo. Ptáku! Já jsem skočil na hlavu. A, mám život? Teda jako... Nemůže mě jednou někdo klepnout? Tady jdou někde ty přeskakovátka, tady. Ježiši, to jsem se měl nechat zabít od toho ptáka, abych to přežil jednou. Co je? A už jsem zase tady. Jsem opatrný. Když jdu opatrný, tak oni mi budou padat na hlavu. Takhle, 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 takhle. Tak, tady už jsem nebyl. A rychle. Tady bude určitě exit. Jo, tady bude, ale já na to kašlu rychle do exitu. Tak. A tady už stejně asi ty ptáci nelítali, ale nechtěl jsem riskovat. Já potřebuji střílení, sakra dva bonusy to neseberu. Kde budu teď? Aha, to já jsem vždycky asi tady v tom podzemí naposled, ve čtvrtým. Co to je za oheň? Protože už tady není, to je něco... Počkat. Lítá to furt, nebo je to jako ta kytka, že už to pak nelítá? Lítá to furt. A jak se tomu chce dokonce? Tady to asi minu, no vlastně. Tak budu radši horem. To je tam těžší vyskočit, tak to bude asi bezpečnější. To není. Já chci dolů. Sakra. Ne, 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 ne. Jsem se rozhodl, jestli jo nebo ne, a pak zase ne, takže nic. Žiju. Příště dolem musím jít. Mám rozbíhání, tak. Ne, počkej, to se nejdřív podívám. Ty tahy vypadají jak... Z Donkey Konga, jak to, já jsem se nějak odrazil, nebo co, poslední život? Já jsem od začátku, když už jsem byl skoro na konci určitě. Já za toho bose neuvidím. Tentokrát by mi tohle nepomohlo, když si to vemu. Tak. Naopak to bude asi těžší, když jsem teďka vyšší. Já furt, mně to připadá, že on má tu fyziku nějakou jinou, když je velký. Nezabije mě tahle ta kostka. To je určitě, když je těžší obtížnost, takže tady jsou ohně i dole. Když žádnou obtížnost nevolím nikde. No, takže takhle. Takhle. Už je to tady, už je to tady. Už je. Nebude to ten samej, doufám. Bude to někdo jiný. Mám se tady s tím. Hlavně nespadnou dolů. Nechat se klidně zabít. Ale ne úplně jenom tím vojem. On měl nějakou rychlost furt. Já myslel, že on když mě zabíjí tím ohněm, takže automaticky, když stojím na místě, takže potom se musím z toho místa rozejít. Že ono mě to pustilo dál tou rychlostí, kde jsem byl, když jsem byl ještě velký. Takže já jsem toho bose neviděl zase. To snad není pravda. Kde byl problém, musíme si to analyzovat. Nevím. Tak, znova. Už jsem se mohl portovat do dalšího světa. Teďka musím zase tady k tomu a přes tu vodu hroznou. Ta voda bych řekl, že je ještě horší než ty ptáci. Kdybych se podíval na nějaký speedrun, tak by mi to třeba napovědělo,
No, to bych asi nic nenapovědělo. A možná u těch ptáků. Protože někdy nějaký levely něčeho se dají zkrátka projít jenom tak, že člověk běží a běží a nic nedělá. A je to mnohem jednodušší, než tam snažit se něco vymyslet. Tady rozeběhnout teda. No, to nejde, po těch schodech se rozeběhnout. Jak se zaseknu, tak se zaseknu. Jo, tady jsem chtěl ještě vyplýtvat ten čas, jestli nebude ohňostroj. Hele, on není ohňostroj. Takže by to opravdu bylo za ten čas. A nebo jako, že jsem sebral peníze, takže mi nedají ohňostroj. Že by to byl bonus za nesebrání peněz, to je úplně blbý. To je úplně přitažený na vlasy, takže to bude určitě za ten čas. Někdyž taky by to mohlo být. Jako odměna za to, že nezbírám peníze, že si to dělám těžší. Ono to přeskočilo, ale mě to sejmulo. Člověk musí dát pořád pozor. Ne, chtěl jsem skočit na kytku, pak jsem nechtěl a pak jsem tam skočil a nic se mi nestalo. Zajímavý. No, protože ty kytky jsou tady hodný, no. Se teda málo kdy stává u her. Co to? Tohle se mi přesně tam stalo u té malé plošinky. Já do ní nemůžu z boku. Hele, z boku nabourat. To už se mi zase nelíbí, ale to tady chválím. A že můžu z boku nabourat do plošinky, to teda ne. To není dobrý vůbec. To bych radši ty zlý kytky možná. No, takže to bych se mít neměl, měl jsem jít horem. Ten mě vybavne tenhle. Potřebuji jeden power up. Nutně. Já jsem to měl nějak odstřelit, aby je to sejmulo, ten krunýř. Ne, tohle radši odstřelovat nebudu. Aby to nesejmulo náhodou mě. To není dobrý. Co to je? Ale nějaký bonus. Jehehe. Ani nevím, co jsem tam vystřelil hlavou, jenom tak nějak omylem jsem skočil. Co to je? Je! Tady mám propadnout. Protože tady mě to asi schodí, já jsem to měl aspoň vyžrat. Vyzkoušet před koncem. Jestli tudy ještě příště půjdu, protože pak už se budu portovat do těch vyšších levelů a jsem se nerozeběh. Už jsem brzdil, že to hodím aspoň za 400. Nešlo to ubrzdit. Hele, ohňostroj. No tak já nevím, teďka jsem byl opravdu pomalej, ale ne. Tak teda nevím. Už jsem si myslel, že to bude tím časem, ale teď už zase. No tak teď jsem velký a ještě ke všemu nemám střílení, tak to je ta nejhorší možnost. To nějaký proběhnu. Zdá se, že jo. Tady takhle přisaje. Proč ona běží doprava? Běží tam, kam já koukám. Jak která asi? Nebo si tam dělají úplně co chtějí asi. To bude asi to nejlepší, bych řekl. Jsem si chtěl zrovna něco vyzbírat. No, dobrý, nechám tam všechno radši. Sice mám 48 peněz, to by možná na ten život se vyplatilo něco pozbírat. Teď čekám, až pták projede, takže on jede dolů, ale to nechci. Ono ho to asi taky nasává možná.
protože ostatní jedou rovně. Ne, tenhle ne, tenhle jde taky šikmo. Sem nejdu. No, tohle tady asi, to tady ucpaný i ptákem. A tady už je konec. No. Dobří. Ale já potřebuji ten power up. Tady už je exit. 215 čas. Nic, ohňostroj není. A nebo je to náhodně? To asi náhodně, ale nebude. A je ptakopiskov. Ale jsem tlustej, takže mám jeden život navíc. Jakoby, když nespadnu. Ještě taky dobrý myslet na to, že ty ptáky můžu ze zhora zašlápnout. Kdyby náhodou se to někdy vyplatilo, co tady dělám. To nechci vůbec, já to nechci. Teď já nepotřebuji střílet, já potřebuji běžet. I když, kdybych to přežil, aby se mi to hodilo, ale... Rád, když tady nespadnu. Tady na tom nesmím ani na tom prvním skákat se zběháním. No, jo, hele. On když... Počkat. To jsem si doteď myslel. Že když umřu, tak ztratím všechny ty peníze. A ono ne. A ještě druhá věc, když pták mi narazí do nohy. Ze spoda. Tak on umře a mě to nic neudělá. Takže to není zase úplně tak nebezpečné. No, až jsem se zase zapomněl rozeběhnout. Tak to ty peníze se získávají na důležitosti trošku. Jsem si právě myslel, že nikdy nenašetřím 100, protože dřív umřu a pak jedu zase od nuly a ono ne. To jsem si všem brzo teda. Protože já jsem si to ani nechtěl všímat. Já jsem si to myslel, že to tak je. Nebo když tu hru někdo otočí, tak tady dole teprve potom budou ty ohně taky. No a tady ty plošinky. No, teď byly hodný, ale tak, jako z boku na ně nesmím. Já jsem zapomněl, že oni nejedou už nahoru. Jsem původně čekal, že pojedou nahoru. Já jsem se jako velký nedostal. A pak jsem si uvědomil, že ne. Cože? Jsem ani nechtěl. Zabije. Ne, on je tady ten samej. Jak to? Asi schovám. No, jako přeskočím asi. Myslím, když bude vzadu. Já nevím, teď jak chodí moc daleko. Tak teď jdu. Ježíš, on flusnul dvakrát za sebou. Ještě ve výskoku. Od začátku. To mám jako čekat, až on flusne. Kolik mám životů? Jsem si nevšiml, a teď už to nezjistím. No zase na druhou stranu, kdybych se tam dostal s tímhle velkým člověkem, tak to proběhnu raz, dva. Se nechám jednou trefit, případně, ale to mi nevadí. Takže já už jsem tam byl malej. Já nevím, jestli tam tohle to přeskáču. Ježiši. 84 mincí, jednu tam nechám. Tam asi tady nepřeskáču. To přeskákal, dobrý. Žiju, vypadá to nadějně. A dělej. Počkat, on je teďka vzadu. Podíváme, abych tam trošku viděl. Takže teďka jde dopředu. Já to stejně neproskáču, ale aspoň to přežiju. A jde dozadu. Blibnul. Jdu. No, to je přesně ono. O tom jsem mluvil. Tahle plošinka možná ani nešla proskočit ze spoda. Zase ten Leo. Není to ten samej. Červený tam předtím. Zase v jiném hradu. No, tak už mě pošli do toho správného, ne? Třetí svět. A hele, tady je tma. Co pak je tady něco nepřátelé? Ale ježiš, pokřídlený tyhle ty. Oh.
Ježíš, ono se to vrací. Nevrátí se to ještě. Už snad ne. Tak, už jsem trošku naživu. Taky bílý stromy. Všichni popadají. Se schovám nahoru, kdyby něco. Zatím to vypadá normálně. Už na ty barvy. Půjdu asi nahoru. To bude bezpečnější. Nebudu je radši zabíjet. Původně jsem měl v úmyslu zkusit zabít tu želvu a sejmout je. Ale pak jsem si to radši rozmyslel. Co je tohle? A sakra, oni to hážou i skrz plošinky. To se mi ale vůbec nelíbí. Já! Uf. Tam byly ale bonusy. To bylo určitě nějaký power-up. Tady jsou taky bonusy. Jo, dobrý. Vezmu. Postřelím všechny. O, to vyšlo. Teď by mohl být zase někde bonus nějaký. 79 peněz furt. Měl začít sbírat konečně, abych měl nějaký život. Já to tušil, že tady budou. Vypadá jako konec. 5000, paráda. 100 000 bodů skoro. A teďka budu zase někde. Nebudu. Úplně normálně lidu. Ale ty kladivouni se mi tam nelíbily. Potřebuji sbírat peníze, už jenom málo. Kdybych sbíral na začátku, mohl jsem mít život. No jich tady ani moc není těch peněz. Zvláštní, to radši půjdu někdy sem. Je, co to je? Já to chtěl! Nějaká hvězda, to byl určitě život nebo něco takovýho. Co jiného by to mohlo být? A hned do díry to zajede, no. Já radši budu takhle předběžně střílet. Je nějaká moc velká rovina. Jednoduše to tady vypadá. Ani ty házeče tam nedávají. Či zabiju. Já si tady vyzbírám. 95. Už těch 5 bych mohl někde najít. Tady bude konec. Ne, pak už to nenajdu. 5000. No ale. 120 000. Jedna. Jeden život, to nevím, jestli je tenhle, anebo ještě jednou můžu umřít. Já bych řekl, že to bude asi tenhle. Aha, někdo jde, já už jsem tam chtěl skočit. Tady půjde ještě někdo. Teď jsem nevěděl, jestli ten spodek se chová jako zeď. A nezjistil jsem to, radši jsem zabrzdil. Takže radši to zjišťovat nebudu. Ale počkat, tam jsou peníze. Ale tam dolů nechci chodit, já bych se potom praštil do hlavy o tu plošinku. Si to vyžeru tady. Ha! Něco píplo, takže možná mám další život. Co si se tohle nehejbe, to pode mnou určitě spadne. No jo, to znám tyhle ty triky. Sice to nespadlo úplně, je to zase hodnější. Co se tohleto? Takový složitosti. No, já potřebuji nahoru, ne? A dole to šlo taky. Aha, takže ten stonek hnědej jde projít. Plošinka to tam jasně ukazuje. Kolik mám času málo. Tak, 90 ne sekund, to je něco jiného. Ty váhy. Aha, no ale jdu pryč. Rychle pryč, málo času. 130 tisíc, ještě 30. Ale byl bych předposlední. Hele, já jsem už u bose. A vypadá to... Chtěl jsem říct stejně, ale v tu chvíli už to vypadá jinak. No, tak tohle blíž.
Tam bude další oheň, že jo, tam, no jo, něco hnědýho tam vidím. No jo, bohužel, bohužel jo. Co to je? Pak musím. No to se zbláznili, ne? Takhle, takhle. Takhle, takhle, úplně jednoduchý. Nevím, co to tady mě zkoušit, tady mě to zabije ohněma. Ještě neplive. Aha, jsem ještě daleko. Ještě mě to tady chce zabít. A sakra, mě to zabilo. To je blbý, protože... Teď nemám obranu. Proti bossovi. Jak to mám proskočit takhle blbě? Já jsem skočil moc vysoko. Tak to jsem nečekal. Že se mi stane tohle. No zase od začátku. Ne, teď by to bylo pozdě. Ohní, tak. Jak to, že skákal znovu a znova? Má chvíli čekat, ne. Nechoděj, doufám, ty ohně teďka jinak. No, ale se toho zbytečně bohem, jako vždy. Tak, život, teda jako zraněníčko jedno se mi může stát. Teďka se tady budu rozebíhat, ale bacha na vysoký skákání tak rychle ještě jednou. A tohle by mě zrovna nic neudělalo. Teď jsem asi tady, kde jsem byl. Je. A sakra, už jsem tady v ohně od toho bose. Co to mám nebrzděl? Z vody, honem nahoru, tak, ať můžu dopředu s tím počítat. Tak, bezpečí. Kam to střílí, když jsem dole? Nebudu riskovat. To nepřežiju. Nestřílej. Ale ty nejsi zase úplně tak jako nebezpečný. Jdi dozadu, ať tě můžu předběhnout. Dozadu? Co to zkouší? Jdi pryč? Tak. Já jsem se bál té plošiny. Doproči, nic, to je škoda. Já nevím pořád, jestli ta plošina jde proskočit. Vypadá jako všechny ostatní, tak by měla jít, ale předtím jsem se o ní nějak zasek. No ale teďka se už můžu portnout do dalšího, takže ten bonusový level už neuvidíme. Proč to vyžírat? Počkat, já to vlastně chci vyžírat. Tak teďka už vyžírám, no jo, ale zase když se budu portovat, tak to přijde o hromadu mincí z těch lehkých levů. Bych se správně neměl portovat, protože jak je to tam jednoduchý, jak bych to přežil, ale sezbíral bych hodně mincí a měl bych víc životu. Takže nechci to. Rozbiju. Sakra. Já jsem si to ustřelil pod nohama. Počkat, ono tam mohlo být mince. Už se nedozvím. 226 sekund. Bude ohňostroj? Nebo nebude? No ne, že by to bylo důležitý, ale myslím si, že to bude záviset na tom čase teda. Asi. A nebo na to, když tam doběhnu jako, že mám power-upy. Jsem tam dobíhával často a stejně to nebylo. No tak tady jsem ještě holej nebyl. Jsem měl běžet, ono by je to všechny sejmulo, no teď je to nesejme. Já takhle. Zase jsem měl běžet.
Sakra, bez střílení a tady jo, to není dobrý. No. Ale žiju. No, jsem čekal, že to seberu, já jsem to podběh. Kdybych běhal furt rychle, tak bych se na to zvyknul. A už by mě to nemuselo děsit. Takže já jdu teďka sem, do třetího. No, jsem hnedka tady. Tak to je fajn. No to není fajn, když tu mám střílení. Bude tady power? Bude. Ale to je furt ještě málo. Do prčic, proč já ho chci zašlapávat? Proč? Takhle to dopadá potom. Nebudu je zašlapávat, nechám je žít. Ne, kladivouni. Ne! Ale to by možná ještě šlo vybourat. No, sakra. Jsem se vystřelil až do nebe. Já jsem celou dobu držel šipku doleva a on už to nevybral. Jau. Tam to nechci, ty bonusy. Spodem. Tak. Ne. To je nebezpečný, oni to dají vedle díry. Aby když se mi to nepovede, tak abych tam skočil dobrovolně. Přesně tak. No. Musím hned ukázat, co tím myslím. Game over. Tony. Bylo tím, že jsem neměl to střílení. Čeká, tady byla nějak víckrát použitá grafika. Tady to křoví je vlastně ten mrak, akorát že v jiný barvě. A ještě něco tady myslím bylo použitý jako dvakrát. Blbnu, no, já tam ani nemusím. K ním dolů. No, takže teďka už pohodička. Si jenom vyzbírám nějaký mince. Kterými stejně budou na nic, protože teďka je akorát budu sbírat. O to budu mít těžší a o to víc budu umírat. Třeba málem teď. Se tam rozeběhnu na 5000, ale taky o to, kde se odrazím. No teď nevím, kolik jsem měl času na začátku. Jestli to je na 200 nebo po 200. Teď by to mělo být v klídku, já to vlastně sbírám. Tohle tam nezbírám. Ta hvězda byl určitě život. Co jiného by to mohlo být? Čekaj, tam jsou mince. Si teda vemu. Mám 20 mincí. Tady bych mohl možná taky vyskákat a poprvé v životě si to sebrat. Tady nahoru asi taky nevyskočím, ne. Ne! Tak. 26 mincí. Ježiši, poprvé mi spadl na hlavu.
jsem tady vždycky sotva brzdil moji rychlost, ale... No a ještě spadnu dolů a nevyžeru to. Začíná to být horší a horší. Ne, já tam skáču klidně, jako kdyby tam vůbec žádná kytka nebyla. Ona tam teda nebyla, no, náhodou. Ne, rozeběhnout se, rozeběhnout. Tady asi můžu běžet furt, protože přes ty plošiny, protože i kdybych tu první minul, tak bych propadl na další, tam záru. U těch druhých, přezdějte nahoru. Takže, tady bude nějaký nebezpečí. Zase jsem tady holej. Ale tady by někde měl být tak, mě nepomůže, ale nezašlapávat. Už jsem poučenej. Jinak je to úplně jednoduchý, tady ten levo. Tohle už je horší, horší. Celek. Už na tebe zašlápnu, poruším svoje pravidlo. Ježiš, to už jsem tady. To nebylo dobrý rozhodnutí tohleto, ale přežil jsem. Želva do díry, druhá želva. A sakra, tady to radši minu. Tady chci okamžitě střílení. Radši jdi pryč. Chcete říct, že tady střílení není? No proto, samozřejmě v tom posledním. Ježíš, další želvy, kolik jich tady ještě bude. No, tak nad tím by mohl být nějaký bonus. Tak já si to vybourám, abych se k němu už nemohl. No, tak málo peněz. No a teď jsem na konci, že? Správně. 156 času, takže žádný ohňostroj bych si nedal. Jenom za 200 plus. No tohle, tak já opravdu nevím. Nebo to může být náhodně, anebo jenom v nějakém hradu. A nebo když jsem tam s tímhle střílením, to ještě musím zjistit. Když teďka dojdu do konce, to už bych mohl, tohle je jednoduchý level. A budu mít střílení. Jestli bude ohňostroj. Já si myslím, že nebude. Že to tím nebude. Tady byla ta hvězda. Tisíc bodů. Nezdá se, že by to udělalo ten zvuk na život. Jo, já jsem nesmrtelný nějaký. No, tak to určitě, na to vám tak skočím, to znám tyhle triky. No, přesně, teď by mě rošlápla, když by mi to došlo. Vrhnu do nepřátel a zrovna mi to přestane fungovat. Nesmrtelnost. Tak já jsem chtěl radši život. Tady nad tím byl určitě bonus, na to jsem měl skočit, jestli to šlo, jestli to nebylo moc vysoko. A potom ještě vyskočit vejš a tam by určitě něco bylo, takováhle podezřelá plošina. To je vždycky určitě bonus. To je konec. No jo. Už si ani nevšim a už je konec. Tak co, došel jsem sem přes... A byl tam ohňostrůjek. Jedna raketa. Že by to bylo opravdu tím, že se nějaký nechce věřit vůbec ani. Tady někdo půjde, že jo? No jo. Já už to znám. Tohle není dobrý teda. Počkej, já nemůžu vůbec proskakovat plošinama. Nikdy. A myslím, že jo. Aha. To mě nenapadlo ani, že nikdy. Tak to... Aspoň vím, na čem jsem, no. Sakra. Váhy.
Yeah. Na palci jsem stál. Jestli bylo chytrý ještě z toho skočit dolů. Já jsem brzdil ve vzduchu a už jsem brzdil, když jsem byl na zemi a takhle to dopadlo. Proč? Tak hezky mi to šlo. No, opravdu se mi zdá, že to má jinou fyziku, když jsem malej človíček. Co tady budu sbírat? Teď tam můžu propadnout tohle dírou. Ne, vy jste hodný, vy nepadáte? Dobrý. Dá se vám věřit, máte jediný štěstí. Co s nima? Když zalezou, tak se vrátí. Tak. Bojím. Tyhle plošiny se bojím. Tak, se na palec hezky. No, dobrý domů. Tak. No, trošku mě to vyděsilo. Teďka nebude on. No tak teda už, opravdu nevím, to musí být náhodný. Když jsem neměl power-upy a měl jsem ohňostroj. Jenže já nemám to, ten život asi tam seberu. Počkejte, rychle, takhle. No tady seberu, já tomu říkám život, ale je to power-up. Ten mě zachrání trošku. Můžu jednou klepnout, to jsem neudělal úplně nejlíp, ale žiju. Tohle bude horší. Ale vlastně je to jednoduchý. Já jsem úplně zapomněl, že tam lítají ohně. Jsem věděl, že tam lítá oheň, ale risknul jsem to stejně jako teď. Bezpečí. Odpočinek. Nedělat blbosti, nebo si z toho zblázníš. Dobrý. No a tentokrát jsem ani ten život takzvaný nepotřeboval. Díky Mario, to je furt ten samý, on se tam furt nechává zavírat. Princezna je zase jinde furt. Takže ve čtvrtým. Tam se můžu portnout. A do pátého už nemůžu a tam bude konec. To je zase tam nějaký bůh, to tady bombarduje. Želvama, vosnatejma. Může se střelit, ale aspoň, že to. To nejsou božský želvy. Ale já tamhle tu kostičku ale chci nutně. Ničem. Já jdu radši pryč. Jo, on půjde se mnou. No tohle. Nedostřelím. Ale já nepotřebuji nic. Hází želvy rovnou do díry, no. Co to je? To si říká stvořitel. Nebudu to brát, je to moc blízko Boha. Takže zřejmě tohle bude božský level. To bylo těsný. Ne. Hele, bůh, je zpátky, sakra. Teď to kvůli němu odnesla i kytka, kterou většinou nechávám žít. Stejně jsou normální nepřátelé aspoň. Sakra, teď budu muset skákat. To už vypadá na konec. Divný konec, ne? Co to je tohleto? To si vemu. Počkat. To vyskočím. Zastav na tom. A skočím. Tak nic. Tak aspoň se. Co když teď já na tom vyskočím? Tady ubývá čas. A tady na tom se rozeběhnu a mám to za 5000. Tak. Takže čtvrtý svět. První level. Druhý level. A jdu zase někam. Doufám, že do podzemí a ne do nějaké vody. Jo, podzemí. Ale tohle podzemí už tam taky bylo. Hnedka jako první.
To bych radši tu vodu. Takže tam bude možná voda ještě potom někdy jindy. Když to opakujou. No a teďka mi dají tohle druhýho, na kterýho nejsem natrénovaný. Aha. Ten jsem tady dostal mince, těm bych se nedostal jinak. A sakra. Můžeme smrt tohleto. Jsem naštvaný. No a on jde dolů. Máme tady nějaký bonus. Určitě jo. A ten bude tady, aby mi to spadlo dolů, to je mi jasný. No jo. Možná kdybych to takhle stihnul oběhnout, to bych asi nestihl. Hele, já můžu jít horem, ne? Zase. Hele, nový nepřítel dole nějaký. Tady už to končí. Jsem chtěl ještě. A tamhle můžu pokračovat, ne? Ono to nikam nevedlo. Jenom takový kousek, tak já se tady napojím. Tak. A jdu dál. Je, zase to končí. Ale já jdu dál. Tohle je dost peněz, tamhle je dlouhá trubka. A tady budou zase porty. Jeden port. Do pětky, hele. Ale čtyřku chci dohrát, taky. Ale podíváme se aspoň sem. To už vypadá se přátelsky, tohleto. Ale ty bossové jsou teda furt stejný, takže... ne o ničem. Ne. Žábo nebo želvo, takhle by se krásně zametla, to jsem chtěl. Ne, další ne, ještě tahle ta skákavka. Smrtelnost, no kvůli takový blbosti, já se to již zubiju. Úplně zbytečný. Že všechno chci, i ani bych to nevyužil, jak jsem říkal. Skákavka. Další skákavka. No to ještě vyskočí, abych si to nevzal vůbec. Já si to možná vemu. Ale to je nějaká dělo. Prostě takhle zabiju, budu tomu chvíli věřit, teď už tomu nevěřím. A klidně jsem tomu mohl věřit. Je! Jak často to střílí? Tam asi nejdu. Je, sakra. Život! Hele, hehe. No přece jenom to jde, já jsem se nerozeběh. Doufám, že to nemění úhel. Teď to bude střílet ke mně, že jo? Nebo furt dozadu, no ke mně. Tady je hodná kytka. Už to nestřílí. Střílí. Už to dělá, co chce. A sakra. Ježíš, ona jde sem. Tak vystřel. Krucinál, dělej. Šušmarja. Už třeba nestřílí, nebo co? Střílí, tak já nevím. Ještě dojde čas, ne? Se rozeběhl ze spora ve 800. Dva životy. Ještě jde. Kdybych ho nestratil, tak úplně trapně. Je to tady zase. A tohle bude horší. Tohle se musím zbavit, ale ona je takhle zákeřná. Tak, a rychle pryč. Počkat, ježišmarja. Tohle si pač, co to má znamenat. Co s tím mám dělat? A jdu pryč, puste mě pryč. To teda nevím, co s tímhletím blbcem. No game over, dobrý no. No takže do čtyřky. Znova a lépe.
jsem tam postrácel úplně trapně životy, ale taky to bylo tím, že jsem díky tomu neměl to střelivo. Kdybych měl střelivo, možná by tam nebyl vůbec žádný problém, ale stejně už jsem přeskočil ten jeden level, takže to chci ještě poctivě dojet. Abych viděl, jak to tam vypadá. Vyzkoušet tu taktiku, že bych teďka, jenže já když běžím, tak já nemůžu střílet, že jo, to bych musel mačkat, to nedržet. Já jsem taky nemusel vymstít, ale jestli bych mohl najít tu speedrunnerovskou cestu. Teď jsem měl hromadu času, teď musím mít ohňostroj, kdybych nechtěl. Dobro. Jedno prdnutí. Tohle teda. Tohle to už ani nechci, že jo, ale tyhle mince, protože budu hrát strašně dlouho, tak mince si brát budu, ale ty body. Pane bože. No teďka já vždycky si myslím, no ono to asi tak je, jak do toho jednou praštím hlavou, tak potom běží nějaká časomíra. Až doběhne, tak tam už žádný mince nejsou, takže i když do toho nemlátím, tak zkrátka zmizej. Musím toho rychle mlátit a rychle všechny vyžrat. No ale teďka nemám ten power up, se tady zase zabiju někde. Kde já ho až dostanu vlastně někde? Kdo ví kde, jestli vůbec. Tady můžu skočit víc, tak. No. Večka do čtyřky, že jo? Vlastně, že jo. A čtyřku jsem přeskočil do pětky, jasně. No, tady ten bůh. Jenže já nemám střelivo. Jsem trošku nepočítal úplně. Protože předtím jsem mu ty střely, teda ty želvy, odpráskával. A teďka mám smůlu. Ne, mám zajel do díry, ty takhle lákají. Tam zajedu dobrovolně. Počkej, teď bych se mohl ještě podívat, kdyby náhodou tady byl power up, to byl určitě někde jinde. Přede mnou nic aspoň neběhá. Když to vybourám takhle rychle, tak tam je hodně penízků. Tohle je docela zajímavý level. Ještě by to chtělo to střílení, ale to jsem ale si zmrvil sám v tom prvním levelu, nebo v kterým, ve druhém. No tady je to těžší teda. Hlavně já jsem ta rozjížděcí postava. Takže skočit tady na to a ubrzdit to, to je trošku horší. Aha, já to můžu ale vyžrat ty tady odsaď. Žádná výhoda, že jsem byl předtím menší. No, tohle je stejně blbý. Možná ještě blbější, já tady mám... Ne, nech obejít. Mím času na manévrování, no a jsem v háji. Tady zase tahle ta taktika. Čekaj, to bylo v tom druhém určitě. Takhle, takhle. Vem si to. A to by stejně nebylo střílení, takže to by mi spíš uškodilo. Ne, jsem chtěl jít horem. A tak si tady vyberu aspoň 10 životů v penězích. No je nepřítel, na to radši skákat nebudu, ale tady budou peníze. Co to je? Nic jo, počkat, ale něco na tom by mělo být. Třeba takový krásný nic, tak to jo. Jednu zašlápnu. Uájaj. Tam bude jezdit takhle sem tam pořád, nebo co? Někdy chcípne.
Tak, no počkat, ale já nechci jít horem. To mě asi zabije, když vyjedu úplně nahoru, nebo ne. No tam bude ještě propadlo dolů, že jo. No, tady, já myslím, že bude ještě dál, ale já už to radši nebudu riskovat. Sakra. To jsem asi měl. Jehle. Hora. Já už myslel, že jsem si ho nechal za obrazovkou teďka, když jsem mu náhodou vystřelil. No ale to není ještě ten úplně, co chci. A tohle je taky dobře udělaný, že já tady takhle kloužu. Bych se normálně měl zaseknout, ale sklouznu po tom rohu nahoru. To je dobrý. To pomáhá hratelnosti. Ty kytko. A to, to bylo rychlý. Ano, to ještě pokračuje. No tady už je konec. No, mi ujela noha. No takže k tomu střílení jsem se nedostal, jaksi. Ale měl bych teďka 4 životy. Počkat, tady už jsem nepil. Tohle neznám. Červený ty se otočí. No, musím dá věřit. Já musím za nima. Já, nechte mě. Já nic nedělám. Já ji můžu odkopnout i ze strany. Uf. Aha, myslel, že na ní musím vždycky skočit ze zhora. Jak to? Jak to? Já si toho střílení... Ne, nedočkám, já se ho nedožiju. Poslední život. Všechno skončilo nebo začalo ve druhém levelu. Úplně stejně, jak to, že se otočila na mě? Co to znamená tohleto? Ona se otočila, až když jsem do ní naboural. Znova a teďka pořádně, a ne žádný blbosti v tom druhém levelu. Tady můžu běžet na plný kule. Počkat, počkat. Tohle si teda taky vemu, když už jsem tady. Vyzraky. Ale to by ještě neměl být problém. Tady bude power upu dost. To bylo přesně vidět to, že já jsem dostal power up, když jsem byl v jízdě. A jak jsem doblikal, tak jsem v té jízdě pokračoval. To mě minule někde na začátku stálo život, protože jsem si myslel, že zůstanu zastavený. Já jsem pokračoval. No, a teď už to mám opravený a můžu v klidu nedělat chyby. Já to nechci tady blbnout. Mohle bych si asi mohl vzít. Tak, já teď tady vybourám. Rozeběhnu se. Dokonce 5000, ani jsem to tam moc nečasoval. Tak a teď tady opatrně, úplně v klidu, jako vždycky, a ne jako teď, ke konci. Teď jsem nikdy neumíral v tomhle levelu, tak já nevím, co tady dělám. Počkat. Pojedu to poctivě, příště už to ale sbírat nebudu všechny ty mince. Tady chcípám úplně trapně. Že můžu zabít ještě ke všemu takhle taky trapně. Tak. Ne, nedělej mezery. To mám špatně vyžraný. To si taky vyžeru. Je to sice takový zdržování, maximálně jeden život navíc, to mi stejně velký rozdíl neudělá. Možná dva životy, no, když se budu moc snažit. Ale ještě tentokrát to zkusím. Možná, kdybych něco vyboural, tak bych tady taky našel. Třeba tady, ale. Něco. No, tady může být víc takových věcí. No, určitě. A ještě ten bonusový level, jak tam byl jednou, tak to tady bude určitě víckrát někde. Já musel vybourat všechny levely.
někde našel něco. Tak. Doprčit, co to bylo? Zase zásek. Radši bezpečně. Tak. A jsem tam. A mám střílení. Tak teď si na mě nemůžu přijít přece. Teda jestli to přežiju až tam, kde tohle nechci. Radši se tím nebudu zdržovat. Mnohem lepší je sbírat tady mince. Já myslel, že půjde za obraz. Měl trošku rozeběhnout taky. A furt se bojím, že na mě někdo vyběhne, a on tady přece na mě nikdo nevyběhne. Tak ho zastřelil. Půjdu rovnou horem. Uf. Takhle nemá šanci, když furt běžím. No, 80 pěstí, jak se mi to líbí, tady nepotřebujeme body. Tak. Teď se ukáže. Nevím teda co. Tady zase skočím do té díry hnedka. Protože na té malé plošince se neudržím, to už to vidím. A zase nebudu mít nic. Všechno zbytečný. Tady. To říkám, dej to říkám. Ach jo. Co to je tohleto? Vidím zase tyhle tři páprdi. Můžu takhle třeba spadnout sem. Dobrý. A to tady zkusím omlátit hlavou všechno. Ale tady asi nic nebude. Bych toho chtěl moc. Co by tady asi tak mohlo být? Když tam nad tím není místo. To je smysl. Ale ten život si tady naberu časem. Až ty dva ztratím. Tohle, no a teďka tak, sem a zabrzdit, tak, no, což mi k ničemu není, nic sakra, mohl jsem jít horem, se nezadařilo, no. Čekám, až vyleze kytka, která nikdy nevyleze, tak no, čekal jsem, že tam něco bude, že tam budou peníze. Prdlajs. To jsem nechtěl teda, ale už jsem se viděl mrtvej. Hele, máme střílení. A jdu horem. Bohem. Hihi. Co to? Já jsem se tam nějak zasek ve vzduchu, jsem byl moc vysoko, nebo co? To si dělají srandu. Jak to? Vždyť jsem měl všechno na takovýhle trapný blbosti. Proč jsem spěchal? Vždyť jsem tam mohl zastavit na tykice. Ne. No, ještě tady umřu a ten jeden penízek nedu nazbírám. Je mi jasný. Už tady mě to chtělo zabít. Bylo to vidět. Já nechci totiž se portnout do dalšího. Já chci tady si užít toto. No už mám život, dobrý. Vy spadněte, vy jste nějaký modrý. To jsou ty zelený, akorát, že mají tady ve stínu takovou divnou barvu. Já jsem to otočil hlavou.
To jsem nechtěl, no. Ale, no, to je to možná i lepší. Tak, takhle kdybych se tady zastavil. A teď bych se krásně, no, že by to bylo úplně tak krásný, to se taky říct nedá, ale rozhodně bych snad se nezabil, teda jako zase bych byl vyšší. To bylo těžší, ale mohl jsem kočit třeba dolů, doleva, a z toho tam byla plošinka doprava, to už by bylo bezpečné. To je všechno, co jsem cestou nazbíral, jsem ztratil takhle trapně. No a tady bych to teďka potřeboval, no. Co já tady teďka zase budu dělat? Umřu. Proč já se tady rozebíhám, když vím, že je to nebezpečné? Já se jich bojím. Já je tam asi nechám. Takhle. Uf. Uf, uf, uf. No, dva. Ještě dobrý. No, nějaká bodováha. Ne, co to dělám? Já jsem myslel, že ty plošinky jedou. Co to? Jedou furt dolů. Jak to? Tohle je ale nespravedlnost. Jasná. Vždyť jsem na to skočil. Já. No to je ale samý jeden podvod za druhým tohleto. Game over. Tak co to mělo znamenat? Teď jsem skočil na tu plošinku. To je nějaká falešná, nebo co? Co to je za gameplay tohle? Zase mi to tady ukazuje. Zase náhodný gameplay. No, jasně, že jo. Musím se tam dostat přece. S těma střelama. Ale to mi nepomůže, protože tam mě zabije to prostředí. Já jsem chcípnul, protože jsem nevyskočil na plošinku. Jsem u ní zasek. Možná kdybych šel horem, tak bych to mohl přeskočit. To by bylo možná šlo. Musím zkoušet. Takže první level v pohodě. Mám tady všechno, co potřebuji. Teďka už se jenom portnout. Mince nezbírám, zbytečně to udržuje. Sice mám potom život navíc. Tak je vidět, je mi to naprd, lepší neumírat vůbec. Jsem mám skočil do díry. To jsem se rozeběh, teda opravdu hodně. Ale mám hodně času, takže nebude žádný ohňostroj určitě. Protože to na to nemá vůbec žádný vliv, samozřejmě. Tak, teďka. Tady ne, nesmím, ale můžu tady umřít. Tady vlastně po nic nejde. A já jdu jenom do teleportu, to je všechno, co mě tady zajímá. Takže sem taky nemusím vůbec ho ani zabíjet. Projdu, tady mi skočí na hlavu, kdybych šel moc rychle, to taky víme, a taky už se mi to jednou stalo. Tam to radši vemu takhle horem. Kdyby se mi to nevydařilo, abych nespadl díry rovnou. Pane bože. Ale jak říkám, úplně to nevadí. Protože ten problém stejně není v tom, že bych tam jako s tím, že bych tam neměl střílení, protože, ale bylo by to lepší, nebo já nevím. Zase ten boží level, tady by to bylo rozhodně lepší, protože by se mi nestalo tohle. No takže už je to asi zkažený. Já se musím stát před toho boha, aby on neměl šanci. Tady jsem mohl mít střílení.
Já nemohl, já jsem byl úplně malý jako teď. Aha. Ale já můžu takhle svištět. Svištím. No, ty škytka mě zastaví. A sakra. Tak. Já si vyskočím, jsem v bezpečí, tak si skočím rovnou do díry, aby byl klid. Zrovna tam, kam já potřebuju. Ale naštěstí jsou blbí. Už ve vzduchu dávno brzdím. Tak, jsem už se bojí. Tak, čas 300, dokonce jsem ještě nikdy asi neměl. Že bych na ten čas vždycky koukal, kolik mi ho zbylo. No a ohňostroj. Ani nestihli připravit ten ohňostroj, jak jsem tam byl rychle. Proto tam nebyl žádný už. Už mi to dává smysl. No a tady skočím rovnou do díry. Tohle už mám tady vyzkoušenou. No, tentokrát mi to vyjde. Tady ale vím jak na ně. Tak pojďte, já vás tady nalákám. Tak. Tady nic není. A protože tohle zabíjet tady, no když jsem takhle malej, tak to ještě jde, ale když jsem dvakrát vyšší, tak to je úplná sebevražda. Tak, tady nevím, jestli se o to mám snažit teda. No, můžu. Tady jsem zase mohl jít horem a zase jsem nešel. Tady nic není, se mi zdá. Tak. Půjdu horem. Doufám, že se tady zase nějak nezaseknu. Skoro jsem se bál. Počkat! Já nechci! Ježišmarja! Já myslel, že tady bude ještě díra. Ach jo. Ne, já potřebuji udělat ten level předtím. Tady jsem úplně jinde teďka. No, tohle nevypadá zrovna moc složitě. No, smrtelnost, tak dobře. Yeah! No, to je přesně ono, to je ta nesmrtelnost. Rychle běžím, abych jich zabil co nejvíc, což bych normálně nedělal třeba, že jo. No, tak tady se stala chyba úplně na začátku, ani ne, asi v prostředku. A navíc jsem se trefil do blbýho levelu. Takže teďka už všechno vím. Teď už to bude v pohodě. Střílení. To bude úplně ještě nejvíc v pohodě. A hlavně já ty levely musím trénovat na to, když jsem takhle velký. A ne když jsem mrňous, ale když se tam dostanu, když jsem velký, tak čemu mi to je? Už to hraje úplně jinak. Další bonus asi neuvidíme, protože tady chodím furt stejně, takže nemám šanci objevit nic novýho. Tak, tady mě taky nemůže přece nic ohrozit, tak já nevím, co furt dělám. Vždycky nějak úplně trapně mě tady zabijou. Protože asi spěchám. To bude ono.
tady mi to hodí na hlavu, tak, ale netrefěj. Tak, v pohodě, tady vždycky chodím horem. Bacha, kytky, jenom tak opatrně tohle radši zabiju. Tady neotravuje. Tady ty dva taky vždycky zabiju, tyhle jsou úplně v pohodě, mě nemůžou ohrozit. Zase skočím nahoru. Málem jsem tam nedoskočil. No a jsem tady. Teda ještě tam nejsem, ale jsem aspoň tady v tom čtvrtém světě. Tak, já mám střelivo, takže mě neohrozejí tady ty vostnatý želvy. Můžu běžet, já nevím, jestli to mám radši nepoběžím, protože... No, tohle by bylo teda zrovna bezpečnější, kdybych běžel. No, dobrý, jo, skoro mi to hodilo na hlavu. Teďka musím tudy. S tím počítal, že to tam bude někdy. Jsou sice docela velký děury, ale když neskočím moc brzo, tak je to taky v pohodě. A teďka už zdrhne. Tak. No. Dobře. A teď to začne. Tady bude zase ta díra, která je nejhorší na světě. Svět 4.2. A hlavně já mám teď tu velkou postavu, která má jinou setrvačnost, to mi nikdo nevymluví. Dobrý, žiju. Zázrak. Mám střelivo. Abych se tady mohl vybourat nahoru možná. No, nemohl. Ale mohl by tam být třeba život schovaný nebo něco takovýho. Je bonus, já si ho ani vybourávat nebudu. Tak, jdeme horem. Moc nebudu spěchat. A teďka tady už musím dolů, nebo tam bude ještě jedna díra? Radši už tady půjdu dolů. Minule jsem... Já jsem šel úplně dolů. Ale já jsem držel do strany. Ale asi nějak blbě. Tak je zase všechno v háji. Teď jsem té kytce věřil moc, já věděl, že tam byla, ale říkal jsem si, ona už nevyleze. Už jsem asi dost blízko, i když jsem byl 10 metrů daleko. Ne, tak takhle by to nešlo. Já si totiž myslím, že minule jsem šel tudy a už mě to nepustilo dolů, ale stejně si myslím, že tady ještě musí být díra. No je, teď až jsem neměl jít dál. Tak bezpečně jsem to mohl projít úplně v klidu. Pane bože. Ale tady je bonus, já to vím. Jsou vemu. Třeba mi to ještě někdy k něčemu bude. Moc tomu sice nevěřím. Stačil by ještě jeden. Já ho zašlápnu, ať vidím, co dělá. Takže teď už to konečně vidím. Ale už to nechci vidět. Já bych stejně ten druhý bonus neseberal. Jsem se nerozeběh. To už mám určitě poslední život teďka. Tak si aspoň skočím tady na větev. No, tak to jsem to zase dopracoval. A přitom jsem skočil na ten jeden ostrůvek, který jsem pořád, na kterým jsem nemohl zabrzdit. A úplně trapně. Kdybych aspoň neumíral úplně trapně, tak neřeknu. No a teďka tohleto tady, poslední pokus určitě. Ještě jeden život, prosím. Ne, já jsem chtěl zkusit aspoň, kdybych tam skočil bez rozeběhnutí, protože to s tím rozeběhnutím je to hrozný. A do ní vždycky nabourám. No, vždycky ne, minule mi to dvakrát vyšlo, ale těsně. Dobře. Takže blbostí už bylo dost. Teďka už opravdu to
zkusím teďka teda... Tohle nevadí. Zkusit tenhle level. Jako na rychlej běh. To tady nebude. Power bude jinde. Tady taky nikde nebude, bych řekl. Tady mělo být. Kde? Tenhle první level bych chtěl dát normálně jenom s během. Ale sebrat u toho ty powery... Hele, já jsem to neto... Jsem to minul někde úplně. Tak s tím jsem teda nepočítal, ale to by taky neměl být problém. Měl vlastně, teďka začne, sakra. Ale ne, to bych ještě mohl dát. Stačí se trošku snažit a bude to v pohodě. Tak, trochu jsem se snažil a je to v pohodě. Vyboural jsem první kostičku, tak a teďka už je zase všechno v klidu. Tak jak to má být. Ale zaměr nemusím, když to vyžírat nebudu. To je všechno pozabíjet. Ale aspoň jsem se poučil, že do které díry nemám skákat nebo padat. Čekám, kdy tady mi to uklouzne a neskočí mi to a spadnu sem. To se taky ještě asi nestalo, tak to by se mohlo stát. Ne, ne, nechoď tam. Zabít, teď tam jdi. Tady jsou tyhle ty dva. A tohle už by měla být pohodička. Jaj, tak to není moc pohodička. To jsou zase ty neprobourovatelný plošiny. Sakra, skok. No. Sem jsem se měl dostat úplně v klidu. Mám sice všechno, co chci, ale úplně v klidu to nebylo. To teda nevadí. Kdybych mohl teda běžet celou dobu na plný kůle. A možná by to bylo i bezpečnější. Protože tahle díra je tady asi největší. Ale ono to stačí i takhle, v pohodě. Tak, tohle je jediná zrada. Tohle je druhá zrada. No, a už zase pokračuju. Tady by to mělo být v pohodě, ne? Jo. No, chtěl jsem si vyskočit, ale nic. Dobrý, v pohodě. Teďka skočit na ten sloup bude největší problém. Tam zabrzdit. Když se tohle povede, tak by to taky mělo být v pohodě. Možná se tady nemá vůbec zastavovat a jenom to nějakým rychlým skákáním přeskákat. Uf, žiju. Zabít všechny, tak. Takže přeskočit, přeskočit. Nahoru a v klídku přeskočit díru, co tady bude. Jestli jde přeskočit. Ještě. Tak. A tady dolů. Ježiš. To dokážu zkomplikovat všude. Zdravé, vemu za odměnu. Tak. To asi nezabiju. Ale nevadí, tady zabrzdím. Mám velkou hlavu, takže já radši udělám tohle. A takhle. To je bezpečnější. Tak. No, úplně jednoduchý. Největší problém je nahoře zastavit, sakra, se nerozeběh. Zastavit na tom sloupu.
No a teď jsem teprve tam, kde jsem chtěl být a kde potřebuju řešit věci. Že tady to není dobrý. Tady jsou ty zasekávací plošinky, ale teďka mám aspoň zbraň. Se asi nemusím rozeběhnout. Koukám, že mi ta zbraň moc nepomůže, že on tam nedošáhne. Takhle rozeběhnu normálně. Tak, normální rozeběh, nepotřebuju rychlej. Tak to je první zjištění. Tady jsem myslel, že se takhle jako rozeběhnu rychle a skočím tam, aby to bylo bezpečnější. Ale to je hrozně daleko. Co tady toho takhle nějak zabít, to asi on tam nedojede, co? Tady musím asi takhle, ale to je taky v pohodě. To už se zbytečně bojím zase. Půjdu si teda mu jako odměnu. Tamhle byla ta zlá plošina. Ta druhá. Ježišmarja! No se to urvalo. Co je zase tohle? Co to tady dělají? Zase nový poznatky. Ale tady už se nemusím rozebíhat rychle. Takže já se rozeběhnu pomalinku. Tak. Teď mě tady budou otravovat. Dobře, nevadí. Já skočím za ně. Já vím, že ono mi to vadí. Je. Žiju. Tak, vyrostu. Ať jsem zvyklý na pořádnou velikost. A teď bych to možná měl vytáhnout nahoru, aby se to neurvalo. Ale já se toho bojím, aby se to neurvalo na druhé straně. Tamhle na tu plošinku radši skákat nebudu. Ty nevěřím už. Tak. A tady už jsem nebyl. Ne, nebudu do toho kopat, ještě mě to zabije. Ona se obživla zase. Sakra. Jsem to měl dát trošku níž. Oprčic. Teď tam nevyskočím. Co to je? On se to možná urve, až když je to úplně na konci. Ale tam úplně na začátku, kde byli poprvé, tam se to neurvávalo. Na konci, aspoň myslím. Jsem věřil plošině, já už tady nevěřím ničemu. Uf, tohle jsem nevím, jak přežil. To nebude zase tak strašný, jenom mi to tak připadá, že je to daleko. No a teďka, kdybych přežil tohle, jak se potom to můžu přeskočit? To můžu přeskočit i teď, ale moment. Minule jsem šel horem a tam to bylo těžší, půjdu spodem. Já bych se stejně propadl. Tak na to koukám. Takže nahoře to bude asi lehčí. Možná by to šlo přeběhnout. Ne, taky je to těžší, jak to. No tak teď je to asi na stejno. Ne, tady se ten oheň točí proti mně, takže je těžší, ale jenom jeden, to je nic. Já zase spodem. Čekám zradu vždycky. Akorát, že je tady navíc kytka, ale ta je hodná. No, takže se to točí proti mně, tak je to trošku... Ale jeden boheň, to je o ničem. A teď tady bude zrada. A nebo je to furt dokola a já musím jít horem, aby to šlo jinam. Se to nějak přestává zdát, tohleto? Asi jo, tak já jdu horem. Tohle mám asi přeběhnout. Teď nejdu ani vybourávat stropy, i kdybych měl... Jo, já mám vybourávání. No počkat, ale jsem šel horem a ono to nikam nevede. Co se to děje? Co mám dělat? Hele, já jsem někam došel. To je jenom dlouhá chodba asi. Jsem tam čekal nějaký zrady. Ježíš, on tady ještě není drák. Teda drák. No, plive to v ohně. Au, rychle! Na takovou dálku, jo, já myslel, že už tady bude, že budu v exitu, no tak to budu v hrobě. Co to je za zvuky?
plamen. Co to je? Mi dojde čas? Já nevím, jestli nemám jít jinudy. Nebo jestli je to jedno, jestli je to prostě dlouhá chodba. Asi ne, asi jsem měl jít tam tím prostředkem. Jinak tady budu chodit do nekonečna. Takže já půjdu spodem, ale mám 20 nesekund. No to je furt dokola. Tak je to jenom daleko. Time up, jsem ještě neviděl. Poslední život. Tak já musím jenom spěchat asi, si myslím. Nemůžu běžet. Tady bude oheň. Běžet. Oheň. Proběhnu. Proběhnu. Kytka, že tady zdržuje, to je jasný. Ale že by to bylo nějaké extra zdržení. Nebo nebezpečný, to se mi nezdá. Budu prostě furt spodem, abych zjistil, jestli je to opravdu nějaký chyták nebo ne. Podle mě je to jenom dlouhá chodba. I když nahoře zase jsou ty díry, já nevím. No poznáme to teď, jestli mi dojde čas, až tady budu chodit týden spodem, tak je to jasný, že musím chodit jinudy. Vždycky ten plamen zmizí. Já jdu, objeví se první, objeví se druhý. A jak jdu dál, tak on zmizí najednou. Teď. Nedojede do konce, ale předtím dojel do konce ten poslední. No, takže opravdu asi musím horem, no, tohle blbost. To už tady chodím víckrát, než jsem chodil předtím. Teďka ještě běhám, takže je to rychlejší. No, se zmizel. No, takže ještě jednou a pak jdu horem, no to už stejně nestihnu. V té druhé části tam mám chodit asi taky někudy jindy. Tak ještě jednou. No, už nedochází čas. No, tak je to jasný. Takže já musím horem. A jsem tam hned, jo. To je nějaký divný. Taky horem, no. Prostředkem tady asi, podle mě, když tam je ten oheň. Když tam plive v prostředku oheň, tak musím jít prostředkem. A nebo spodem jsem ještě nešel. Prostředkem jsem taky chodil, ale to mě stejně nikam nedostalo. No jasně, aha. To je zajímavý. To jsem nečekal. Co se tady ještě dočkám všeho? Bůh tam lítá na mraku, opakuje se tady chodba. Tak to musím dát. Teď už je to jednoduchý. Takže začátek známe. Dokonce můžu trošku riskovat. Ten mě zabije. A už myslel, že to neubrzdím. No, takže teďka už nemusím nic řešit a jenom si veselé jdu. Pane bože, blbec! Ne, houbo! Odražíš se od něčeho a pojď. Je tohle to možný? Ne, no. Nechci být zase tam v tom levelu, sakra. No, to si moc nepomůžu, když to budu hrát takhle jak ňouma. A tady vím, že nic není, tak proč to furt vybourávám? No, na druhou stranu, kdybych umřel někde dál, tak je to úplně na stejno.
A navíc já jsem neumřel, takže je to ještě lepší. To jsou lži. Se chci sám sebe oblbnout. No, teďka tady budu blbnout. No, tady jsem to měl zase vyřešený, kdybych si vzal tohle. Jenže teďka... Kde je tady další power? Propěhnu, něco to zabije, něco obejdu. O, jsem to dokonce i zabil. Něco mi skočí na hlavu. A co tady s těma? To prvního přeskočím, tak. Dobrý. Tady pojedou dva. Bezpečný. No, teď už by neměl být problém, akorát jsem to si to trošku zpomalil a nemám střílení. Tak. Čtvrtý level. Jo, oni se otočili. Jak je to možný? Se otočili dřív. Aspoň to tak vypadalo, že se otočili dřív, než nabourali do zdi. Tady teda můžu takhle svištět. Jsem mohl svištět i přes tohle. Tady musím jenom dát bacha na tu past. Takzvanou. Tady. Tak a teď můžu zase svištět. Proč jsem to přeskočil takhle malinko? Já jsem naschvál ještě si, já jsem se lek tý kytky, takže jsem pustil ten skok. A on pak skočí málo. No, nevadí, ale žiju. Sice úplně trapná smrt. No ne smrt, ale ztracení power-upů. Ale vlastně je to zase úplně... No, nevadí, no. Zase jsem menší, jak se to líp ovládá. Možná. To se dozvíme teď. Jestli tady spadnu do díry. Tady určitě nemám zastavovat, tohle je blbost, co tady dělám. A přijde mi, že se to líp ovládá s tímhle tím menším opravdu. Pojďte. No, bych měl přeběhnout, tak. Tady bych si mohl vykopnout tenhle ten power up. No, to jsem se bál. Ale bál jsem se dobře, protože bych zahučel dolů a bylo by po mně. Tak, a jdeme nahoru. Tady to risknu. To bez brždění. Přeskočíme. Ne, tady musím dolů. Jsem na sebe moc rychlej. Tak, tady je power up. Dožeru, když už jsem tady. Tak tohle dole nezabíjet. Já jsem si otočil tlačítka, pane bože. Nebo ne, co jsem to udělal vůbec, já nevím. Já jsem chtěl běžet, a dobrý jsem to udělal, tak jsem nějak blbě skočil. Mě to neskočilo. Ale nevadí. Já jsem viděl, že jsem skočil moc brzo, ale o body mi nejde. Teď to začne. Ne, nezačne, co je teďka? To teď je lehký level. Ne, to je tohle, jo. Tak to není lehký, ale přece jenom je lehčí, než si myslím. Jak to? Tam nevyskočím, když jsem malý. Já myslel, že jo. Počkat. Skoro nad okno. Aha. Já tam musím, ono to vyžaduje. Skok s během.
pane bože. Teda, myslím si, že jsem to nevěděl. No, a tady tyhle ty zrady. Tamhle tý druhý nevěří. Já se rozeběhnu a skočím až tamhle na ty peníze. Tak. Tady teďka nevím. Když jsem velký, jestli skáču i bez rozbíhání stejně vysoko. Co to tady vyvádím? No. No, tím dobrý. A kdybych se nebál, že mi něco upadne pod nohama, tak to šlo. Dva životy. A teď je ten level. Teď jsem na to zvědavý. Takže musím horem běžet. Tady bude oheň. Jsem tam. Ano, hnedka. A myslím, že jsem předtím běžel horem víckrát. A furt to tam taky nebylo. Takže spodem. Oheň. Já jsem tak trochu čekal, že mě to nezabilo. Jak to tady vypadá? Skočím na hlavu, ale to mi nevadí. Doufám, že nepropadnu. Dobře. Tak. Díky, Mario. Princezna je zase jinde. Ale dobrý, teďka už se budu moct do té pětky portovat. Protože si to dovolím. Takže jsem v pětce. Portnu se do čtyřky pak, z tý se portnu do pětky a můžu řešit problémy tady. Je. Tohle je ten lehký level, že jo? Myslím. Jo, tady mě zabíjí ta nesmrtelnost vždycky. No, tohle tady všechno zabiju. A už toho nechám, už se bojím. Dělo. Druhý dělo. Zajímavý. To nevím, jak jsem teda přežil tohleto. Nebude tady bonus nějaký tady, takový, taková hezká plošina. A on je tady konec. No. Tak nebylo to tak strašný. Jenom teda nevím, jak často ty děla střílej a jestli to závisí na mě. Takže dvojka. Jo. Tady jsem zhebnul hned. Tak co je? To asi nestřílí. Ježíš, to je tohle. No tak tady nevím, co s tím letím. No to je. Musím nějak skočit na hlavu. Jsem chtěl podběhnout, jenže on než se rozeběhne, tak to je. Sakra. Střílej, já potřebuji nahoru. Tak já vyskočím. Poživí, že jo? Tak. Jau. On mi šlápne na hlavu, jako blbě. Game over. Ale nevadí, teďka už se tam budu portovat. A dokonce se tam možná naportuju i se střelivem, takže bude všechno v klidu. To bylo pěkný. No.
Jsem zvědavý, jestli tentokrát projdu ten první level bez toho, abych tady udělal nějakou blbost, jako vždy. A když nebudu spěchat, tak možná jo. Ono to spěchá samo, když chci střílet. Se nedá nespěchat. Dá se, že to vyšlo. Takže teďka to samý, nakonec portnout se do pětky, do čtyřky, tam to přeskákat horem a je to v pohodě. No jo, jenže jsem zvědavý, jestli tu pětku celkově zvládnu. Teoreticky bych měl, ale to bude asi konečná, protože pak už tam žádný porty asi nebudou. Tak skákej na hlavu. Je, to nemyslel úplně tak doslova. Ježišmarja. Uf. Radši pryč. Radši tohle zabiju, tě klid. Dva bezpečný. Zvědavě, jestli mě někdy ještě zabijou tyhle ty. Když se jich přestávám bát. Tak. No. Bylo tohle. To je do čtyřky. Teďka tohle tady musím přežít. Musím přežít na rychlo. Neměl být problém, naopak by to občas mělo být i jednodušší. Tady je zábrhel. To radši přeskáču pomalu, nebo bych mohl skočit až do druhé díry. Jsem se trošku bál, asi mi to nehodí na hlavu. No, pohodička. No, tady to bude horší. Je to to s tou dírou, nebo to není ono? Nebo s tím sloupem. Bohužel je to ono. Jsem myslel, že se tomu taky nějak vyhnu. Ale dobrý, žiju. Tak teďka to tady proskákat. Hele, já bych to mohl vzít tudy. Takhle. To bezpečnější. Tak, a teďka se tady proběhnu a nebudu brzdit. Snad bude. A bouchnu se do hlavy. A tady už musím spadnout, že jo? Jo, tady už musím spadnout. A to radši mám takhle. Jsem to chtěl rovnou proběhnout, ale jsem ztratil odvahu. Tak. Tady nesestřelím. Doufám, že mě to zase nezabije. Rozeběhnu se. Zastavím. Tady spadnu dolů. Rozeběhnu se. A jsem tam. Úplně krásně. No a... No počkat. Ježišmarja, co já tady dělám za blbosti? Já jsem to úplně krásně prošel, tak jak jsem to procházel, ale já jsem chtěl do teleportu přece. Ne. No aspoň mám šanci si tady nabrat další 10 životů. Pijeme, no a teďka tady mám všechno, co jsem vždycky potřeboval. Ale tamhle dole chodila želva. No a tam klidně chodí, zabít. Jak jsem tam dostřelil? Takhle, hele, jsem zabil tamhle tu, to si na ní počkám ještě. No teďka počkat. Když já se nerozeběhnu, tak tam taky nedoskočím.
Musím rozběhnout, ať jsem velký nebo malej, jajajaj. Radši nechci. Tak to má ještě setrvačnost. Co to je? Tak ta plošinka je asi normální, ale já nějak, když na ní padám na kraj, tak se zabiju. Jsem tam chtěl vlítnout úplně hned. Zajímavé věci tady vymýšlím. Tahle druhá plošinka teda funguje taky, normálně. Se jí nemusím bát, jsem tam skočil předtím úplně stejně, že jo? No jasně, že jo. Teď už by měl být v pohodě, akorát nemusím skákat tak rychle, abych to měl jednodušší. Když skočím rychle, jak mám tu plošinku potom dole. Tak. No tak si znovu zahraju ten zábavný level, nekonečný aspoň. Nepadá, že mám o život mín, no. A to ještě nekončíme. Takže horem. Pohodě. No a teďka... Právě když jdu dobře, tak nezmizí ten plamen. A to je proto, že pokračuju dál, ale když zmizí, tak on se vlastně v tu chvíli načet ten level znova. Proto ten oheň zmizel. Se to neposunulo dál. Je. To už jo, tady polezu. Tak. Zapnu běhání. Ani si neškrt. Princezna je jinde, tak jdeme jinam. Tak teď jsem konečně tam, kde jsem chtěl být. Zase nevím, co tady bylo za... Jo, už vím, tady byl ten kladivoun. To znamená, že já tady potřebuji někde power up, a ten tady asi neseženu, tady nic není. Jsem to čekal, tuhle tu zradu. Ne. Počka, tady by mohl být nějaký bonus. Jak to, že tam nic není? Ale. Aha, nesmrtelnost. Co kdybych to měl přežít tou nesmrtelností až tam? To tady ještě není! Do prčic! Tak když já nevím, kde je jaký level. Zase mě zabila nesmrtelnost. Je jasný důkaz, že nesmrtelnost zabíjí. Já ještě nejsem u toho kladivouna. Tady jsem v tom lehkým. No, co tady ty dělá? Počkat, to se mi moc nelíbí. To vystřelilo, takže to střílet nebude. Chvíli. Kdybych nebrzdil, no ale teď už to mrvím, až jsem to úplně zmrvil. A všechno začalo, víme kde, že jsem minul ten teleport, který jsem měl se dostat do toho pátého levelu. Takže teďka už to bude v pořádku. Krásně jsem nic netrefil. Začíná to dobře. Zabiju ho. Tak, dokonce i toho druhého jsem zabil. No, takže teďka už je to v klidu. Tady
bude penízek, ten si sbírat nebudu. Tak, první level je za mnou. Ve druhém levelu jdu do posledního portu. Pak projdu boha. A pak jdu do posledního portu, tam jenom jeden. No a pak to přežiju a pak jsem teprve u toho kladivouna. A do té doby nesmím ani jednou umřít. A nebo můžu, ale musím si zase vzít zpátky to střílení. Tak, tady mi skočí na hlavu. Tady je právě nebezpečí, že se tím tlačítkem střílet si rozjíždím. A když chci střílet už dopředu, že vím, že on tam vyběhne, aby ho to zabilo, tak já se tím zároveň rozjedu a naběhnu tam, kam jsem nechtěl vůbec. Tak, dva hodný. Bych asi nemusel zabíjet. Tak. Teďka skočím sem, to jsem přesně čekal, že se praštím do hlavy. Naštěstí to nemělo fatální následky. Tak. Čtyřka. To je boží level. A to je mu teda hopem zase. Tak. Tady dávat bacha. To je zastavě kytky. Dobrý, tak to nebylo dobrý. I ta kytka má respekt. Ne. Že zaleze a nechá mě tam, ale on mi to hodí klidně na hlavu. Nebojí. Musím se to naučit i bez power-upu. Který už teďka nezískám, to je mi jasný. Takže teďka půjdu horem. Když mohl jsem je získat, že jo? Tady jsem určitě někde jeden získat, no nevím, možná. Tady... tady na konci, kam já nechci brát. Nevím. Tady můžu získat power up, to jo, pokud ho stihnu. Já ho asi nestihnu. A ho stihnu, dobrý. Takže já se zkusím mojí rychlo taktiku. Vyšlo to. Tady to musím přeskočit, jenže dole je power up. Jenže kdybych si ho vzal, už se nedostanu nahoru a nedostanu se počkat. No, už bych. Ale možná by tam ještě nějak to šlo probourat hlavou, ale to jsem, bych se musel podívat. Protože není to nějaký ještě extra bonus? No, nemám to střílení. Tady mě zabije zase nesmrtelnost. Počkat, bude tam nesmrtelnost, nebude tam náhodou ten, když nemám teďka střílení, nebude tam střílení radši. Třeba jo, třeba mě to zachrání. Tak mě to nezachrání. Tak to už se dozvíme teďka, stejně se to dozvíme. A tam, jo, tam bude stejně nesmrtelnost, jo, já budu nesmrtelný i malej, tu jsem byl. No. Dělat blbosti. Tak, a tady už jsem v klidu. Tohle asi taky nestřílí, když jsem u toho, ne? Nebo jo? Mně se zdá, že taky ne. A teď to začne. Jo. Je podobný jako ta kytka asi. Já žiju! No.
Hrozný. Tři životy, to jde. Škoda, že nemám to střílení. Takže teď já tady bude a teď mě dodělá zase ten kladivo, no. Jsem dost daleko, nebo nejsem? Nejsem. Tohle je ale blbej skokánek. Já se musím spolehnout na to, že to zareaguje, že to skočí, protože když začnu zatáčet až když jsem ve vzduchu, tak už to nezatočím. Takže já tady ty nechám radši. Uf. No, tak tohle není dobrý. Vůbec není dobrý. Tady je kladivo. No, tam už nic nebylo v tom posledním. Tady taky nic není, no. Tak musím mu skočit na hlavu. Nevím jak. Nemůžu skočit na hlavu, to nejde. Musím proskákat. Vždyť už couval, ale já myslel, že má dávno nohu pryč. Tak tady je opravdu teda je konečná, když nemám střelivo. No, se mi to nějak neskočilo, ale přežil jsem to. A nebo ho mám přeskočit tady ze zhora? Takhle, že bych se jako rozeběh a skočil do neznáma. To je moje jediná šance, nic jim mě nenapadá, ještě mi to neskočilo. Takže, bude couvat, půjdu za ní. Teď skáče nějak jinak? To nemůžu nikdy stihnout proběhnout přece tohleto. To teda nevím. Nebo jestli když skočím ze zora to kladivo, že ho zničím, že mě to nezabije. Ale tam stejně nikdy neskočím. Nebo to udělat tak, jak se mi to nepovedlo. Skočit z té dálky, bych někam dopadl. Dostat se tam s tím střílením, no, ještě. To by to vyřešilo raz, dva a nebyl by žádný problém. Nevím, proč se jich bojím. No tak uvidíme, jestli se tentokrát zadaří, protože já to ztrácím furt ty životy. Někde trapně. Toho boha, když běžím rychle, tak je tam občas problém. No tam jsem ztratil ten život, ne? Asi jo? Nebo? No tam je zkrátka problém. A kdybych šel pomalu, tak problém není. A kdybych šel rychle a dával bacha, tak taky problém není. Jinak bez toho střílení teda nevím, kromě toho skoku do neznáma. Já na něj chci spadnout, to není dobrý nápad. Nedělat žádný novoty. Čtvrtýho světa. Proběhnu boha, proběhnu tamto, přeskočím díry. Takže tady to můžu rozsmažit. Tady bude velká díra. To musím skočit nahoru. Jenže ty kytky. Ne, kytky mi tady nedělají problém, ale dělají mi tady problém. Co mi tady hází na hlavu, přesně takhle. Jdi pryč.
normální přeskoky, radši pomalu. Tak, teď by to měli v klidu. 2000, jo. No a teďka ten největší problém je ten... to skočení na tenhle ten sloup hubenej. Když jsem malej, tak to ještě jakž tak jde. Když jsem velký, tak už to klouže. Zadařilo se. Tak se odměním penízkama. Tak, tady jsem to dělal nějak bezpečnějíc. Plošinka. Tak. A teďka normální taktika, prostě běžet. To je nejlepší taktika vždycky. A je vyřešeno. Tak. A mám střílení. To ale ještě vůbec nic neznamená, že se tam dostanu. To neznamená. Ale mělo by to být mnohem jednodušší, protože tady ten level je placatej. Žádný blbosti, prosím. Já jsem to chytře sejmul. I tu kytku. Tak to mě nemůže přece nic ohrozit. Jdi pryč. No. Tady z toho jsem ještě chtěl skočit taky nic. Ale možná odsaď určitě se má... Jo, hlavě je zase to možná. Teda budu chvíli věřit. Tak a už tomu nevěřím tady. Kdyby to dělo šlo nějak zničit. Teď jsem se poprvé skrčil, já jsem ani nevěděl, že to jde. To mi vůbec nedošlo, že mám vyšší hlavu najednou. Do prčic je to možný před cílem. Ježíš, já jsem si tam nemohl dát chvíli pozor. A všechno zase v háji. No tak na něj udělám ten skok. Protože jinak netuším, ze spoda ho nejde podběhnout. Je nemožný, anebo někde tady musím získat 10 power upů. Střílej, prosím tě, když už jsi tady. Ne, to jsem nechtěl. Já to nechtěl. Zelená, spadne dolů, i když má křídla. Nějaký bonus mi tady dejte, ne, to přece musí nějaký jít. A tenhle skok to je blbost. Protože já když si posunu obraz, tak už ten skok udělat nemůžu. To byl... Tuho, no to není blbost. A, no to zabralo. To znamená, že když si posunu obraz, tak ten skok už udělat nemůžu a mám... Jsem odsouzený k smrti. Ježíš, další. Já když tady... Jo, já můžu zabít ze spodu, já myslím, že ho jenom otočím. Počkat. Ale. No, já bych chtěl nějaký power-upy. Procpu se tam, procpu. Tady se bude skákat líp. Tak. Ne, tebe nemám rád. Ještě když mě zabiješ, dřív než mě zastřelilo dělo. Doufám, že nejdu od začátku. Ježišmarja. Tak se podíváme, jestli to nebyla náhoda. Ne. Ty spadni. No, to fakt nebyla náhoda. To se mi teda nezdá, ale že se to má takhle udělat. Se mi zdá, že jsem přišel na něco, na nějakou taktiku, s kterou nikdo nepočítal. Zabiju tě. No. Chtěl víc rán sice. Počkat. To tady vypadá bezpečně a bezpečně to vůbec není. Já se nebudu rozebíhat. Tak
rychle skočím. Tak. Jo, nechte mě. Ježíšmarja, tady není taky bezpečno. Zabije mě tady, když tady budu k sudu. Zabije. Jasně, ještě dva, jako by to nestačilo. Teď jsem měl jít tamhle nahoru vlevo. Věřím dělu. No tak co tohle to je? Ale ne, jak to, že tam byl jeden jenom kladivou? Asi jsem předtím posunul obraz. Ale to ne, to chci vidět dál. A když jsem tam tak úplně trapně ztratil ten život, podle mě, když budu mít normální střílení, tak to bude úplně jednoduchý. A zase úplně trapně jsem ho ztratil. Všechny těžké věci se mi podaří přežít v pohodě. A pak někde úplně lamácky ztratím to střílení. Teď se vsadím. No, že když tam dojdu s tím střílením, tak s ním zahučím někam, kam jsem nikdy předtím nezahučil. To je naprosto jasný. To už vím. Já už znám svůj osud. Tady je zase to jednoduchý, že jo? Poslední pokus asi dávám. Ještě mi tam pustili obrovský ohňostroj. Takže žádný hlouposti. Vidím jediný velký problém, možnej, to je ten sloup. To jediný bych si odpustil. Nemůže být nic, co mě má právo zabít. A počítám do toho i propasti. Kytka hodná zaleze. Už nikdy nevyleze, tohle radši zabiju. Teda nikdy nevyleze, dokud jsem tam. Poblíž. Dva hodný. Přeskok. Přeskok. Jaj! A tady je jasně vidět, že jsem na kraj té plošinky skočil a udrželo mě to. Tak jak to, že předtím, tam v těch dvou případech, jsem skočil na kraj a propadl jsem dolů a zabil se. Je to možný? Tak, jsem ubohá. Velká díra. Mě zastaví kytky. Tak, zvednul jsem to ve vzduchu, což je dobrý. Dobrá zpráva. To radši proběhnu. Teď jsem běžel rychle, tady přes ty díry je to nebezpečný. Tak, a je to v klidu. To neznamená, že je to ještě úplně v suchu. Teďka to teprve začne. První zkouška. A to hubený sloup. Jsem na sebe zvědavý. Ale už jsem tady dlouho nespat. Už bych se z toho skoro mohl přestat bát. Takže první zkouška dobrý. Teďka druhá zkouška, tak to je taková ta klasická, nedělat blbosti. A normálně to přežít jako vždy. Když tohle to přeskočím možná na jeden zátah, tak.
A teďka... Vždycky se bojím, že za tím obrazem mě to zase zabije ta plošinka a schodí mě dolů. Ale naštěstí se to neděje. Asi to nestihne a je to takhle načasovaný, že když furt běžím a nezastavuju, tak mě tam nic netrefí. A nebo jsou to samý náhody. No. Tak zatím se daří. Tady bude nesmrtelnost, která mě zabije. A když se vidí jak na ní, tak už se to nestane. Opatrně, i když je to tady jednoduchý, tak opatrně. Ta už tam nevyleze. Ona tam vyleze. Tak. Tyhle ty lítací, ty jsou takový... Jsou nebezpečný. A když jim sundám křídla, tak jsou furt nebezpečný. A když je rošlápnu, tak jsou taky nebezpečný. No, nechte toho. Tak. Smrtelnost. Pomalu. Neblbnout. Tak, dobrý. No, tady bych měl jít asi horem. Tak ne. Já se tě můžu zabít. Tak, ty střílíš. Tak, ty mě už nebudeš zabíjet. Ale tohle dělo mě asi bude zabíjet, sakra. Co, čas mi dochází, ale já už jsem na konci. No, já jsem ještě doběhnul to dělo. Tu střelu teda. Takže dobrý, teď všechno vyšlo. A teď jsem zvědavý na ty kladivouny. Jestli to zmrvím ještě před nima, tak už opravdu nevím. Tak tady to musím zabít. Tak. Dobrý. Tak. Teďka nevím, jestli tady mám skákat, nebo... Já tady asi radši skočím do prčíce, to bude zase moje smrt. Co mi to dvakrát povedlo, to byla nějaká... Náhoda! No, tak teď už se mi to nepovede. Došáhnu na něj. Já si myslím, že jo. Kde mi dojde čas, než já to tady vymyslím. Já nemůžu střílet tak vysoko nad obrazem. No konečně. Tak rychle. Rychle pomalu. Dobrý, jako kdybych tady byl poprvý. Bát se všeho, to je dobrá taktika. Tak, jsem se bál tak moc, až chcípnul, ani nevěděl jak. Sakra, asi se nemůžu. Asi musím. No a tady. Skrčice. Kytka. Skrčice, teď mě zabijou. Doufám, že to dělo už nestřílí. Jak to, že ho to nezabilo, když byl dole? Kruci. Tady mi dojde čas, pojď dolů ty. Kladivou ne, já nemůžu jít dopředu. Já tam budu muset proběhnout snad. On nepůjde dolů. Já tam musím... Co to je? Jej! Proč? Proč se ten blbec vrátil? No, já jsem stejně před nima, že jo? Před těma kladivou nama. No vlastně, přímo před nima. A ještě jsou tady takhle roz... No a to kladivo nejde si šlápnout. Tak to teda opravdu nechápu, jak to mám udělat. Ještě, když je tam tenhle jeden, tak... On šel dolů, blbec. Teď šel dolů, když ho tam nechci. Game over. Tak to je konec. Víc to nedám. Tady ty kladivouni mi... zavařili teda. Tak to nevím, jak na ně.
Takže to by bylo všechno. Jsem to hrál 3 hodiny, zajímavý. Vždycky říkám, že tak asi 2 to budou a oni jsou to 3 už. Takže tohle byla hra na přání od tady Majka. A ku podivu, ačkoliv já Mária nemám rád, protože i kopie, která je na Amize, podle mě je mnohem lepší, ale každý mu to může připadat jinak. A navíc se mi to nelíbí, ta grafika toho Mária. Tady ještě dobrý, ale když potom se zvětší, anebo v těch moderních hrách, tak tam se mi to nelíbí. Takže nikdy jsem to nehrál. Vždycky jsem si zapnul tak 1-2 levely, pak jsem to vypnul a to bylo celý. Ale samozřejmě je to hrozně populární hra. Takže mě zajímalo, co na to budu říkat, když si to konečně pořádně zahraju. Takže jsem si to pořádně zahrál. A schválně, jestli jsem změnil názor. Takže za prvý, grafika je jednoduchá, ale ta mi nevadí, ta je v pohodě. Tahle grafika toho malého Mária je taky parádní. Nebo parádní. V pohodě. Ta se mi líbí, jako byla v tom Donkey Kongovi. Tak to se mi líbí. Když se zvětší, tak to už se mi nelíbí, to už je ošklivej. Navíc ani není pořádně prokreslený, takže je takový prostě je šeredný, bych řekl. V těch novějších hrách už je hezčí, ale tam je zase se mi nelíbí ten design toho. Ale to samozřejmě hře nevadí. No a když, ale zase na druhou stranu má podle mě dobrý animace. Tenhle ten malej zase ne, ten je takový cukatý, takový no, tak 3 snímky. Ale ten velký, ten má víc těch animací. A i když brzdí nebo se otáčí, tak je vidět, že je takový krásně plynulý. Takže to je na tom zase hezký. No a co se týká hratelnosti, tak trošku mě tam překvapilo, že tam mám jenom 2 power-upy. Já jsem čekal, protože na Amize právě hraju, nebo mám oblíbenou tu hru Great Giana Sisters, což je právě kopie tohohle. A to považuji za úplně nejlepší Mariovku, nebo lepší hru než tohle. A tam je těch power-upů asi 5. Možná víc. No takže tady máme vlastně jenom 1, který mě zvětší. Tím pádem můžu vybourávat ty kostky nad hlavou. A potom mám 2. a tím můžu střílet. No a potom je tam ještě někdy, někde nesmrtelnost, která chvíli trvá. A možná tam ještě někde něco, ale to už jsem neobjevil. Ale to bych asi neřekl. No. Už jsem byl docela daleko. Jestli tam není z toho světu. No ale té hře to nějak extra nevadí. Zase na druhou stranu, když to budu porovnávat s tou Gianou, nebo Gianou, Great Giana Sisters, Gianou. To zase, když tam máte 5 power-upů a ztratíte ten 5., který třeba chcete, z nějakého důvodu, i když oni zase taky nejsou moc k využití, no. Tak zase sbírat jich potom znova 5, abyste měli to, co chcete, taky není úplně nejlepší. No každopádně tady jsou 2. A každý tu postavičku nějak změní, takže nejdřív, jak říkám, jsem větší, potom si vyměním montérky a můžu střílet. Střílím sice takovým divným blbým způsobem šikmorulu, kterým v těch speciálních levelech toho moc netrefím. Ale zase, kdyby to střílelo nějak líp, tak by to bylo asi o mnoho lehčí potom a tím pádem o ničem. Překvapilo mě tady, že já jsem si myslel, že je to pořád takováhle plošinovka, akorát potom v podzemí, anebo nějaký trošku jiný levely. Ale že tady jsou úplně jiný levely, třeba ten podvodní, že tam jsem pod vodou. Plavu tam, jdou po mně ty sasanky, nebo co to je. Nevím teda, proč pod vodou lítají ptáci, ale to asi ničemu nevadí. Takže to mě překvapilo. Potom se mi tam líbil ten nekonečný level, který je vlastně úplně jednoduchý. Ale když si člověk vybere špatnou cestu a jde tou špatnou cestou, tak se to opakuje pořád dokola a nikdy to nekončí. Takže to se mi tam líbilo. A pořád to jde jako dál a objevují se tam třeba noví nepřátelé. Třeba je tam ten, co mě teďka na konci zabil, takový ten s tou škeblí na kolem sebe všude, jenom kouká trošku hlava. Ale jako ničemu, vlastně stejný jako želva,
akorát, že vypadá jinak. No. Ale je prostě až dál, takže aspoň mám motivaci to hrát dál a že se tam něco nového objeví. I když je ten nepřítel vlastně stejný. No a ty levely jsou právě zábavný v tom, že tady mám pořád pocit, i teďka, kdybych to hrál znovu, pořád mám jako chuť si to ještě zahrát, že bych se dostal dál. Akorát ty kladivouní mě tam teda štvou, protože nevím, jak na ně. Když nemám to střílení, a když ho mám, tak se stejně bojím, protože jak to střílí šikmo dolů, tak je pořádně nemůžu trefit a bojím se, že o to přijdu. A pak mi stejně dojde čas, možná, ale spíš se zabiju a už to nebudu mít a už je vůbec neporazím. Takže tam jsem tak trošku zakysnul a nevím, jak dál. Každopádně na konci, jak jsou ty teleporty, který tam se můžu dostat, když jdu horem, tak to je taky dobrá věc, že nemusím, protože kdybych tohle všechno měl hrát vždycky furt od začátku, přes všechny světy, levely, dostat se až k tomu kladivounovi třeba, tak mě to za chvíli přestane bavit a rozhodně bych to nehrál asi 3 hodiny, to bych skončil někde v půlce, protože furt to opakovat, pak tam člověk dělá zbytečné chyby, jako jsem dělal, ale i s těma se to dalo nějak jako vyřešit a když nedalo, tak jsem aspoň rychle skončil a zapnul to znova a těma teleportama se tam dostal zase rychle. Takže to má smysl potom hrát a tolik se to neopakuje. Nebo tolik se to neprodlužuje ani. Zase na druhou stranu, kdybych poctivě šel všechny levely a naučil se je a neumíral tam, tak si zase nazbírám hodně těch penízků a měl bych víc životů. Ale otázka je, jestli by mi to k něčemu bylo, jestli to není... No jako víckrát bych to mohl trénovat tam na konci a naučit se nějaký taktiky. To rozebíhání té postavy a vůbec její ovládání je takový trošku problematický, protože se rozebíhá vlastně tím, že střílím. Což by ničemu nevadilo, jenže to vadí v případě, že já chci jenom vystřelit a nechci se rozeběhnout. Takže já nejako vystřelím a zároveň se to i rozeběhne. A občas se to komplikuje to ovládání. A nefunguje to ve vzduchu, takže já když vyskočím do vzduchu, tak jsem měl kolikrát tendenci ve vzduchu zmáčknout a držet, abych se rozeběhl ve vzduchu a zrychlil. Ale to nejde, já se musím rozeběhnout na zemi. A potom teprve jsem teda rozeběhnutý i ve vzduchu. Ale když vyskočím pomalu, když nejsem rozeběhnutý a ve vzduchu se chci zrychlit, tak to už mi nepomůže. To je docela škoda, to by možná pomohlo té hratelnosti, ale není to zase nic zásadního. A jinak ta postavička je rozjížděcí dost a připadalo mi, že každá ta postava, ať ta malá nebo ta velká, má trochu jinou fyziku, jestli se tomu dá tak říct, že se jinak rozjíždí a jinak brzdí, takže je to trošku problematický nebo problematičtější na to ovládání. Kor, když mám zastavit na tom sloupu hubeným v podzemí, který je široký jedna kostička, tak to mi dávalo trošku zabrat, ale pak už se mi to dařilo, takže není to rozhodně neovladatelný. Jako tu kopii, co jsem hrál předtím, čínskou nebo jakou, kterou okopírovali a mysleli si, že to bude jako asi to samý, tak tam jsem vůbec nebyl schopný na tu jednu kostičku vyskočit, i když jsem se snažil. To prostě nešlo, to bylo strašný. A tady, i když se to rozjíždí, tak pořád je to ovladatelný. Sice trošku složitější, ale asi je to i na schvál, no, aby to nebylo asi úplně tak lehký nebo tak prkený. No tak když ta postava nezastaví okamžitě na místě a trošku dojíždí a tak, tak za prvý to zvyšuje tu obtížnost, ale taky je to trošku asi koukatelnější. A hlavně je to opravdu ovladatelný. U spousty těch starších her mám problém s tím ovládáním, že se to nedá. Nebo že to je tak problematický a jsou tam takové chyby, že je to otravný a kazí to tu hru. A nebo, i když ovládání je dobrý, tak je to většinou lepší hra a dá se pořádně hrát trošku. Takže je to spíš asi kombinace. No. Ale že když třeba jinde, u jiné hry se dostanu někam, tak buď je to tam tak těžký, že se nemůžu dostat dál. A nebo je tam jiný problém, že ta hra už vlastně není zábavná jí začínat furt znova a dostávat se dál, anebo že vím, že tam to bude takový problém, že se dál nedostanu, anebo je to moc o náhodě a moc těžký, anebo jiný problém. To tady není, takže chápu, že je ta hra tak populární, nebo tak, že je populární, že je úplně přepopulární, to zase
úplně asi není zásluhou té hry jenom. Ale rozhodně je to dobrá hra. Takže já jsem rád, že jsem si to zahrál. Protože ačkoliv bych si to nikdy sám nepustil. Protože prostě z těch důvodů, že se mi to nelíbí, grafika toho panáčka velkýho se mi nelíbí. Muzika se mi vlastně, jako ona je, muziku musím, ani tady teda moc neslyším, ale každý ten motiv zná, že to je určitě originální, ale neslyšel jsem teda muziku v podzemí a tam jsou to asi dva zvuky, co jsem slyšel někdy jindy. Takže tam bych to zase moc neopěvoval. Ale každopádně celkově díky tomu jsem si ověřil sám na sobě, že je to dobrá hra, že mě i baví. Akorát se mi nelíbí ten velký člověk. To je asi tak všechno. A škoda, že nemůžu porazit toho kladivouna. Tam jsem se zasek. Už jsem trošku čekal, že se dostanu ještě dál do dalšího světa. No ale bohužel kladivoun mi to přerušil. Což je teda škoda. A jsou tam i ty bonusové levely. Jak jsem tam jednou něco vyboural hlavou, a vyrostla tam ta fazole, nebo co, a byl jsem potom nahoru, tak tam byl bonusový level někde v mracích. Se jenom sbírali peníze, takže nic moc extra nápaditýho, ale taky to potěší, že když člověk potom zkouší něco někde náhodně chodit, nebo spadne někam jinam a jde jinudy, než normálně chodí, a pak někde vyskočí a tam se mu otevře nějaká tajná chodba, tak je to super. A akorát ten čas teda, je tady dost toho času, neměl jsem s tím úplně problém, ale když třeba potřebuji vymyslet taktiku na toho kladivouna nebo na něj zkoušet něco nebo si to nějak načasovat, tak on ubíhá dost rychle, takže i když je ho hodně, třeba 300 sekund tam je, ale to nejsou sekundy, protože to ubíhá asi tak dvakrát rychleji než sekundy, tak pak už je to problém. Ale to se pořád vracím k tomu jednomu místu v té hře a to je u toho kladivouna. Takže tam nevím teda, co s nima. No ale škoda, že jsem se tam zasek a nemohl jsem se dostat dál, abych to chtěl vidět ještě kousek dál. Ty bossové jsou teda všechny stejný, já jsem čekal, že každý bude trošku jiný. A ne, že i ten člověk, nebo co to je, který ho tam zachraňuju, tak je pořád stejný. Takže tam jsem čekal, že bude po každý někdo jiný. I kdyby dělal třeba to samý, alespoň jiná grafika. Tak to se bohužel nestalo. Ale jak říkám, ta grafika, jak je tady použitá dvakrát třeba na ty mraky a na ty keře, akorát v jiný barvě, tak zase si nemůžu tolik vyskakovat, jo, abych chtěl každýho jinýho bose. Kdo ví, jestli na to bylo ještě místo. No každopádně za mě, ačkoliv jsem k tomu přistupoval vždycky s předsudkama, tak tomu dám hodnocení super. A ne proto, že tomu všichni dávají hodnocení super a že všichni to mají jako legendu a podobně. Kdyby se mi to nelíbilo, tak tomu dám klidně odpad, kdybych to za to považoval. Ale nepovažuji a vidím, že je to zkrátka dobře udělaná hra, hratelná. Akorát ošklivá ta postavička, ale to je samozřejmě někomu jinému se může líbit. A jak jsem tam ukazoval, když nade mnou je ta kostička, já jsem, nejsem přímo pod ní, ale jsem tak jako trošku vedle a vyskočím, tak u hry, kde si s tím nedají žádnou práci a jim to úplně jedno, tak bych se tam zasek. I ten poslední pixel té kostičky bych se zasek, kdybych tam skočil. A praštil bych se a spadl bych dolů, což by znamenalo, že když někam skáču do dálky, tak musím skočit úplně přesně, abych se nepraštil o tu kostičku nade mnou, jinak mě to schodí dolů a zabiju se třeba do díry, spadnu. Tak to se tady právě nestane, protože jakmile mám pár pixelů na konci té kostičky, do kterých vrazím hlavou, tak se tam nezaseknu, ale ono mě to takhle jako obtočí okolo toho rohu nahoru. Takže stejně vyskočím nahoru, nepraští mě to do hlavy a nespadnu dolů. Což hrozně pomáhá, já nevím teda, jestli mi to někde pomohlo skutečně, ale když to vám obráceně, tak když tam tohle není a stane se mi, že o takový pixel se odrazím vlastně dolů a ztratím kvůli tomu život, tak je to hrozně vytáčecí. No a tady někdo myslel na to? Nebo si to zahrál a zjistil, že by to mohl být problém, nebo je to někde problém? A vyřešil to. Takže tohle je super. Ale na konci, to je teda jiná věc,
je to, na co jsem nepřišel, a to je, kdy tam vystřelují ten ohňostroj a kdy je krátký a kdy je dlouhý. Nakonec myslel jsem si nejdřív, že když brzo tam doběhnu do konce levelu, takže ten ohňostroj tam je potom, že jenom v nějakých levelech to je. A potom jsem zjistil, že vlastně vůbec nevím a je to asi náhodně, nebo netuším. A někdy tam vybouchne jenom taková jedna ohňostrojová raketa a někdy to tam bouchá všude a vůbec asi nezáleží na tom, jak rychle to doběhnu, co jsem sebral, kolik mám bodů, nebo na čem. Nebo jestli mám nějaký power-up sebou do toho exitu. Takže asi je to náhodně. A nebo to záleží na něčem, na čem nevím. No. Nevím teda, proč to tady ukazuje takovýhle blbý gameplaye. To jsou zase ty náhodný, že to skutečně nikdo nehraje. Teď to vypadalo, jako kdyby to někdo hrál. A kdyby to jako aspoň ukazovalo různý situace, tak pochopím, že to udělají náhodně. Ale když tam ukazují furt první level, který je furt stejný a ono to tam hraje takhle úplně trapně, tak to vlastně nic neukáže. No. Třeba by mi to mohlo ukázat, jak se má jít na toho kladivouna. Abych se to naučil. No. A tady to neukáže ani jiný level, ani nic dalšího. Takže to... Ale o tom ta hra není. Jo. Co vám to tady ukazuje? Taky to nemusí ukazovat nic a může tam být celou dobu titulní obrazovka. Jenom. Takže za mě super hra, která se mi nelíbí a mám výhrady k té muzice v podzemí. A kdybych to měl třeba srovnat s tou Giano Sisters, tak bych řekl, že je to trošku jiná hra. Ale jestli lepší nebo horší, to teda nevím. Trošku jiná, no. Takže za mě super hra.